Byla Hořka, Bejatka Nevím, nevím, zavděčím-li se vám svým vyprávěním. Jsem osoba tak nevědomá, ach, docela nevědomá. Neumím pořádně ani číst, ani psát. Třeba, že do školy jsem chodila ráda. A jak by ne? Dalo se tam přece mnoho dělat kromě toho čtení a psaní. Pan rektor, jak jsme říkali našemu nadučiteli, mne každé ráno vyvolával. Beate Jarcap! Díval se přitom upřeně dozadu do té úplně poslední lavice, které se říkalo Oslovská. Hir, odpovídala jsem vždy radostně a s úsměvem. Pan rektor totiž nebýval na mne zlý, a já už vždycky věděla, co bude po tom volání následovat. Půjdu do kuchyně paní rechturce pomít nádobí nebo naškrábat kobzole, potom zaskočím k řezníkovi s papírkem, na něm jsem já napsáno, co mám donést. Tam vždycky dostanu kolečko vůstu. na přidavek. Možná, že půjdu dokonce do zahrádky a budu okopávat zeleninu. Zahrádku a práci v ní jsem já nejraději. Předpoledne mi dá paní rektorka něco pojíst a pošle mě naspět do třídy. Tam už bude vyučování pomalu končit a já se s ostatními jenom pomodlím ser, a půjdu domů. Nebylo tomu sice denně tak, jak vám o tom vyprávím, tak se ve škole přece jen vyučovat nesmělo. A pan rektor to dobře věděl, ale stávalo se tak hodně často. Ale ještě častěji se stávalo, že jsem do školy nepřišla vůbec. Šla jsem za školu a toulala se venku. Polovala. Bejatka zaznění ve škole. Bejatka za spoluje, žalovali na mě kamarádky. A ten, kdo poloval, nemýval ve škole mnoho vážností. Proto mne ponižovali a podceňovali. Já jsem to věděla a mrzelo mě to. Ale učení mi opravdu do hlavy nelezlo. A to, co jsme ve škole psali a četli, nikdy jsem si nezapamatovala. Ale začnu tu historii od Adama. Tu rozpadávající se chalupu u vody znáte, že? Pastušek ji říkají. A tam tedy v pastušku jsem se narodila. Bydleli v něm sami ubožáci, hadrláci a také chachaři. Spodina, říkali někteří v dědině, zprostý Můj otec byl chudas, dlouhý a hubený, nosil plandavé kalhoty a říkalo se o něm, že je suchý a vychrtlý jako by cvrčky louskal. Ale jemu to nevadilo. Děti se mu narodilo sedm. Do těžké práce nebyl a proto si také nemohl vydělat na lepší byt. V pastušku jsme bydleli zadarmo. Matka byla pěkná a zdravá. Za mlada přibyla krasavice, ale teď oni všude říkali, že je ožralica. A to bylo celé naše neštěstí. Proč jsme doma měli bídu a hlad? Vežně a jsem tam v roce zašla do práce, když ji někde zavolali. Ale tajně, aby nikdo nevěděl, kupovala si kořalku a pro nás zase nic nezbylo. Já jsem přišla na svět třetí. Měla jsem jen jednoho bratra, Ostatní sourozenci zemřeli, ani očka to neotevřelo, ani pokřtěné to nebylo. Otec novorozenátka sám zanesl k večeru na hřbitov. Když jsem se narodila, tu hrozně hřmělo a blesky byly. Babka, co nosí na svět malé děti, prý mi neprorokovala nic dobrého. Položili mě do necek, kolebky jsme neměli. Ale plenky a peřinky byly chatrné, sice ale dost ještě čisté. Matka i při svém opilství na čistotu držela. Kmotrou mi byla naše sousedka, ta co bydla hned vedle ve dveřích. Tak to bývalo v pastušku zvykem. Roby ubožačky si křtily děti navzájem. Poprosit za kmotru. Některou z dědiny? Ne, to nebylo jisté. I když se k motrovství odříci nemá, nikdo by nešel s velikou ochotou. Prosím vás, vycházet s dětském kekštu z takového paláce, v jakém jsme bydleli? Byl ten náš pastušek ze syrových cihel, měl hodně opryskanou omítku, některá okna zalepena papírem. A jaká byla střecha, to ani vypovědět nedovedu. Když pršelo, zatékalo nám do, na nesčetných místech, a když pršelo několik dní, promokly i stropy, ty dřevěné i ty omítnuté, a vody bylo všude. Teklo do hncu na plotně, teklo do postelí, a vsi nikde byla hliněná podlaha bylo samé bláto. Běžte potom s odvahou poprosit kteroukoliv hrobku z dědiny za kmotru. Vymlouvala by se každá a to by potom ty ubožáčky bolelo, protože i takové mají cit. Tež každý věděl, že v pastušku jsou blechy. Mnoho blech. Protože nebyla každá ta parta, která v pastušku bydlela, zvlášť čistotná pastušku byla jedna místnost, říkali ji komora. Když se někdo v dětině utopil nebo oběsil, či zemřel nějakou záhadnou smrti, přinesli ho do té komory a tam ležel tak dlouho, až přišel úřední lékař a obecní sluha. A tam prý potom toho mrtvého rozpárali, aby zjistili, co a jak. My jsme obývali v pastušku jednu místnost. A právě za ní byla ona komora. A přesto, že na té jedné jízbě i kuchyni zároveň bydlelo hodně, bylo o nás vždycky čisto. Snad mi nevěříte, ale je to pravda. Podlahu jsme měli dřevěnou a matka ji mila každý týden. Jenom dlažka byla na několika místech prohnila, Postel jsme měli jen jednu, ale byla to postel. Žádná pryčna z desek stlučena a na posteli byly pruhované peřiny. I ty byly čisté, jen hodně záplatované. Pro pána, misty bylo i několik záplat na sobě. A blech jsme měli tež dost a to bylo na těch peřinách znát. Blechy k nám přiskákali od těch méně čistých partají. Třeba z od takové moškule, ať ji nadarmo nevzpomínám. Ta se dovedla často tak opít, že potom v čem chodila, v tom ulehla a ani necítila, když měla potřebu. Ten její slavník stružák, u nás říkáme, byl příslovečný. Každý rok si moškula vyprosila o žní, když tu a tam ve stodole mlátila jeden či dva snopy dlouhé slámy a slamník si nově nadspala. Ale potom každý den vytahovala ze slamníku věchet slámy na podpalku. Tak dlouho, až už nebylo co tahat. Ale jí to ani nevadilo vyspala se dobře i na prázdném slamníku. Tam u ní to vypadalo. Podlaha nemita, okna zalepena papírem a to, co ještě zaskleno, bylo zaneseno prachem a mušinci. Záclony byly z pavučin, jak ta pila ta četka moškula, z čeho žila ani dobře nepovím. Každý den si kupovala kyselé slanečky a zeltruvku šmitulky. To byla nejlacnější kořálka, abyste tomu dobře rozuměli. Když už bylo na mne že nestratím peníze, tak se mi běhávala pro ty slanečky ke kupci Žítkovi. Či asi, Ptal se mě kupec, když mě poprvé uviděl. Spastuška, říkám odvážně a stavím na pult otlučený a oprýskaný plechovič bánek. Když do něho nakladal slanečky, připomněla se mu, aby přidal hodně kyselé vody i z cibuli. Kupec židek nebyl lakomý, dal mi ještě cukrátko na přidávek. Cestou jsem potom cucala to sladké cukrátko a zapíla je kyselou vodou z cibuly. Ne, nebolel mě z toho žaludek. Byl zvyklý na takové rozmanité věci, jenom moškula mi vytkla, že te kyselé vody si byli mám ve jak jaksi málo. Ona totiž moškula vždycky mývala po kořálce velkou žízeň a chud napravovala jen kyselými věcmi. To by mi ostatně dozvědčili i další dva obyvatele pastuška. Starý Hasan, a starý Pavelek. Jeden vdovec a druhý svobodný. Ti to dělali také tak. Málo kdy ti, o kterých je řeč, měli v létě něco teplého k jídlu. Ani toho nepotřebovali. Zahřívala je dost kořelka. Jen když je někdo z dědině najal k práci i se stravou. Pojedli něco vařeného. Jinak snídaní kořálka a chléb k obědu chleb a kořálka, snad k tomu kousek toho nejlacenějšího salámu, k večeři kořálka, kyselé slanečky a chleb. A přála bych vám vidět ty naše sousedy, jak spali, závidění hodně. A měli byste je slyšet, jakou dělali při tom muziku, a měli byste je cítit pastušku bydlel také nějaký pataček. Říkali o něm, že je to chachar, násilník. Z našich lidí nikdo s ním nechtěl nic mít. Potom ještě stará kalurčena se svým slabomyslným synem. Dobrá robka, svatá robka, nepila kořálku. Jen její muž byval často pijany. A tož se jí rodili děti slabomyslné. Jednoho dne se její muž upil. Lidé o něm říkali, že v něm chytla kořálka. Nevím, jak je to možné, aby v člověku chytila kořálka, ale u nás tomu věřili a říkalo se, že nejlepším lékem pro takto postiženého člověka je teplá lidská moč. Ale kalurkovi už nepomohlo ani to, i když mu tuto přátelskou službu udělal Pavelek. No a chuda kalurčena byla snad i ráda, když ovdověla. Se svým synem pásla potom celé dědině husy. Lidé měli kalurčenu rádi pro její poctivost i pro dobrou povahu, a za to, že jim pásala husy, dávali jí kromě drobných peněz i něco od jídla. A od starého šatstva. A tak se u staré kalučeny den co den vařili večer kobzole. Ach, kobzole, kdo nepoznal ten, neví, jak je to dobré jídlo, čerstvě vařené kobzole. U kalučeny se vařily s kmínem. A v neděli a ve svátky byly ještě omaštěny cibulkou pěkně do hněda rozpečenou na skopovém loji. Toto potom vonělo po celém pastušku. Stávalo se často, že mne Lučena zahledla a jak by také ne, když se mi schválně bíhala do cesty a kývla na mne. Potom nabrala z opryskaného železňáku vrchovatou lžíci vonavých kobzolí a položila mi je do dlaní. Och, překladala jsem je z ruky do ruky, jak byly ještě horké, foukala na ně, voněla k ním a ujídala z nich jen po trošičce, aby tolik neubývali, abych nezapomněla. Karučina byla moje kmotra, proto mě měla ráda a já jí také jak to jen chudobní lidé v pastušku dovedli. Ještě jedna místnost byla v pastušku. Malá, tmavá, se čtvercovým zamřížovaným oknem, nevětším jako lidská hlava. Vězení. A na to vězení mám já veselé vzpomínky. Hareš jsme mi tomu říkali. To byla taková místnost pro dva tři už by tam neměli toho pohodlí. Když pan Šandar Harazim nachytal v noci v dědině někoho, kdo byl opilý a ještě k tomu povykoval, chytil ho za límec a přitáhl ho k nám do pastuška. Potom odenkl harešt a šup s ním do kumbalu. Zůstal tam tak dlouho, až vystřízlivěl a takový nepolepšitelný, jako třeba starý šurek s valečkem, zůstávali tam o chlebě a vodě i dva dny. A já jsem se na ně dívala klíčovou dírkou. Seděli, pokud jim opilo z hlavy nevyprchala. Svorně na slámě vedle sebe se objímali, přísahali si věčné kamarádství a vyspívali desítky písniček. Pletli si ty světské se svatými při smutné plakali, při vesele vyskali, no jak to dělavají pijaní chlopy. Když usnuli, jeden funěl, druhý frčel. Oj, to byla muzika. Stávalo se také, že zpívali nějakou tu nesvatou, kterou jsem ještě nemusela umět, a tu stará kalurčena, Mak Motra, vzala mne za ruku a vyvedla ze syně málo platné. Stejně jsem je všecky brzy uměla. To bylo ještě, než jsem chodila do školy. Ještě o té moškuli. Byla pravý opak dobré kalurčeny. Lenivá, nepořádná, ale chytrá jako málo kdo. To se o ní v dětině dobře vědělo. A proto ti, co se živili pašeráctvím, si ji najímali, aby jim dělala stráž. A to moškula dovedla znamenitě. Žádný celník, a bylo jich tu v té naší pohraniční dědině dost, nevěděl, že ta ucouraná stará bába, která den co den sbírá kolem vody rošti, je vlastně špehunka. Moškula vypatrala na vlas jistě, kde který celník je a kde není a nenápadně dokázala dát pašerákům znamení. Nenucené pokašlávání znamenalo třeba, že mohou vyrazit. To potom velice rychle přehnali pašeráci z rakouského břehu na ten náš prusky i několik desítek kusů dobytka. Jindy několikere kichnutí zase značilo, nechoďte, celník v dohledu. Za to pobrala Moškula pěkné peníze, schovávala je v noci pod hlavu, vedne je měla ve staré punčoše, troníky, patáky, české i groše, tak jsme totiž jmenovali drobné peníze německé, ale i měla pěťáky, šestky i ty menší papírové. A to byly zase peníze rakouské. Ve dne nosila tu punčochu utaženou provázkem a přivěšenou na krku pod košili. Kolik by si mohla uspořit, ale moškula na to nedbala. Říkala, že krčmář se tež modlí o chleb náš a tak tedy vytrvale krčmáře podporovala. Myslím si, že měla hodně viny na tom, že moje matka zvykla pití. Viděla jsem, že často přišla s flašečkou do naší světnice a matku častovala. Jak už víte, byla mi kalurčena k motrou a ta o mne tak trochu pečovala místo matky. Aspoň večer, když napásla husy a vrátila se k se svým slabomyslným synem domů. Nejednou bych byla i se svým hluchým bratrem šla bez večeře spát kdyby nebylo kalurčeny. Když viděla u nás vychladlou plotnu a oce, jak nás poděluje oschlým chlebem, vždycky přinesla v hrnečku něco teplého. Ještě jsem vám vlastně nepověděla, proč můj bratr byl hluchý. Byl zdvojčat, blížňat. A tož, když se narodili dva, otec donesel od někud starou červotočivou kolébku bez kruhu byla dosti prostorná a tak se tam oba bratřičkové vešly. K motrem jim byl starý Mrkva, jakýsi vzdálený otců v příbuzný, který se proto k motrovství dokonce sám nabídnul. Mrkva bydlel v dědině, byl to odsuv vrstevník, rovňák, chodili spolu do školy, spolu sloužili za mladá u vojska, a společně tam byli i citelně potrestáni. Mrkva proto, že když šel poprvé domů na dovolenou jako prostý vojin, přišli si na příkopě pod Hanůvkou, to panský dvůr, na kabat frčky, jaké nosí frajtr, ale šandar Harazim mu ještě týžden na ten podvod přišel, a mrkva měl podovolené. A můj otec byl potrestán proto, že z velkých tesknic udělal si polský orlab. Nu, to jako si vzal dovolenou sám. Dopadla to oběma špatně. A tak tedy ten mrkva ze starého kamarádství se nabídnul za kmotra těm našim bližňátkům. Jenže potom, když nebylo pohoštění takové, jaké očekával, mohl dobře vědět, že můj otec si na plné kvartůvky ani nepotrpí, ani na ně nemá, tak se rozběsnil, uchopil kolébku, kde spala obě nemluvňátka a udržel s ní o zem. Ta napůl již strochní kolebka se roztřištila a co v ní spalo, zalo za svetež. Jedno dítě následkem onoho úhozu zemřelo hned a druhý můj bratříček zůstal už po celý život hluchý. Z oušek mu teklo a hlavička jej v dětském věku bolívala. Na nožičky se postavil, až mu byly tři roky. V naší dědině byl přísný až tvrdý pořádek, ale o to, co se dělo v pastušku, o to se málo kdo staral. A v pastušku žili lidé zakřiknutí, z nich by se sotva kdo odvážil druhého udat. Tak se stalo, že mrkva ušel trestu a otec, chatrný človíček, nikdy se nevskopil, aby se s ním, jak to tenkrát odstrčení dělali, aspoň mezi čtyřma očima vypořádal. Pamatují si jen, jak si otec tenkrát nad prostou rakvičkou rukávem utíral oči a matka jak v koutě bezútěšně vzlikala. Ale jednou přece jen ten hrubý Jan Mrkva odcházel od nás potupen a my pastuškaři byli nad ním zvítězili. Přišel jednou pod napily na náš nikdy ničím neohrazený dvorek a tropil pro nic za nic povyk. Věděl, že na ulici povykovat a hulakat nesmí. Tam pořádek střežil přísný šandar a razim. Ale tentokrát se přepočítal starý mrkva a co zde za to povykování sklidil, na to jistě ani ve snu nepomyslel. Starý Hasan s Pavelkem, kteří se jinak mezi sebou také rádi pohaštěřili, ale když šlo o dobrou věc, stáli vždycky za jeden vás. Nabrali dechu a síly a hodili mrkvu do vody. Jen tak šikovně do něho strčili a on už tam sletěl sám. Ne, neutopil se. Ta voda, která teče sotva tak pět metrů od naší syně, není hluboká. To jen když je povodeň, zateče nám až do chalupy a to potom je všichni z pastuška Spáváme na půdě. Ale tenkrát nebyla žádná povodeň. Bylo to v létě a vody v řece bylo jen tak nad kolena. Mrkva do níž bluňknul, jak široký, tak dlouhý, ani se nestačil přidržet svou promaštěnou placatou čepici. Ta se hned poroučela a samostatně a vesele plavala s proudem. Měli jsme z toho pořádnou radost a hlasitě jsme se posmívali. Já jsem pištěla, ostatní kolik jich na suchu stálo, všichni do toho ječeli, ale to ještě nic nebylo. Když se mrkva drápal na břeh, Hasan s Pavelkem takovou dlouhou žrdi ho zase odstrčili od břehu a mrkva znovu padal do vody. Byla to tenkrát znamenitá švanda. Mokré vlasy měl mrkva přilepeny na očích i na nose. Už mu vůbec nebylo vidět. Voda mu tekla z rukávu, ale on se ani v té vodě nelepšil. Nadával, vyhrožoval nám a proklínal celý svět. Ani Hasterman nemohl být ošklivější než tehdy mrkva. Když ty dvě povši nohy, Hasan s Pavelkem, Měli jistotu, že mrkva je již natolik znavený, že se jim nemohl pomstit. Nechali ho vyškrabat se na břeh, ale tou latí se pořád jistili. Moškola, Kalurčena a moje matka se pro každý případ odklidili mrkvovi z cesty. A já jsem statečně zalezla za psi boudu. Na břehu bylo však plno lidí. Přivábilo je naše ječení. Ti se všichni smáli, a mrkvy se nic nebáli. Každý mu tu pohanu přál. A když pak utíkal, po břehu promočený až do košile a voda z něho tekla čůrkem, nikdo ho nelitoval. Ten neurvalý a necitelný býzabý, z kterého mýval každý jen strach, nevzbudil u nikoho soucit. Když všechno utichlo, tu se moje matka, moškula, i ti dva, Hasan s Pavelkem, složili na kořálku a zapili tu radost. Matka potom večer se rozpomenula na zabité děcko, spola střízlivá, spola opila, znova bolestně se křečovitě rozplakala a obořila na Hasana a Pavelka, proč toho gizda diablem pošednutého neutopili. I otec, když večer přišel z práce, řekl temně, měli jste diabla utopič. Myslím, že to otec ani matka nemysleli opravdově, ale slova jim přinesla na jazyk vzpomínka na mrtvé děcko. I takoví rodiče, jako byli moji, milovali své děti. I když jsme nebyli právě nejposlušnější děti, nikdy nás nebyli. Ještě se jich bída nabije došť, říkávali. Ještě, že ten mrkva, často jsem slychala od lidí, na světě není nikdo tak špatný, aby aspoň za makové zrnečko neměl v sobě něco dobrého. Snad je to opravdu pravda a snad jen strik mrkva byl výjimka. V něm skutečně ani za makové zrnečko dobrého nebylo. Leda byle oholeny, leda byle učesany, leda byle ustrojeny a pohled jako ten lotr po levici. Byl zedník a tak vidělat uměl, ale neměl nikdy nic, i když se zrovna do němoty neopíjel. Opil se vždycky jen tak napůl a takový stav jeho povaze nejvíce vyhovoval potom vyvolával rvačky v hospodách, po se o něm šeptalo, že jeho zdravá roba jen tak pro nic za nic do roka neumřela. Když ovdověl, už se neoženil. Jednou, ale to bylo mnoho let později, našli v naší dětině zabitého a nebyl to nikdo jiný než Šandar Harazim. Lidé si veřejně i šeptem ukazovali na vraha. Ale i při tom nejbedlivějším vyšetřování se nic nevyšetřilo. A taky tentokrát mrkva ušel trestu. Stará kalurčena, jak už jsem řekla, pasovala od jara do zimy celé dědině husy. A bylo to slušné stádo, 300 kusů i víc. Zasloužila si proto mnohem lepší odměny, než kolik vydělála. Nikdo, kdo to neskusil neuvěřit, co znamená takové stádo roztoulaných, haštěřivých a bojovných štěbetul. Usednout na trávník při takovém počtu hus nikdy nemohla. Ani odložit prut z ruky. Husy hned byly ve škodě v panské Olšině a ještě častěji přeplavali opavici a hajdy doprostřed krásně zelených luk. Kalurčin slabomyslný syn Matuš také nedal prut z ruky. Chodil až do těch nejcitlivějších zámrazků bosy a s vyhrnutými kalhotami připraven kdykoliv se vrhnout za neposedným hejnem do řeky a křikem až vyháním prutu vyhnat je ven. Matuš už byl na svůj ústroj tak zvyklý, že i v neděli, když šel do kostela, vyhrnul si kalhoty a bral do ruky prut. Kalurčeně dalo dost práce, než mu vštípila, že tak se do kostela chodit nesmí, tamže nejsou husy, ale pámbu, ke kterému se má Matuš modlit. Když to hlupec jakž takž pochopil, urovnal si kalhoty, odložil prut a s durdivým výrazem nebo slabomyslným úsměvem šel se modlit oče náš věnci. Víc neuměl. Nikdy jsem neslyšela kalurčenu naříkat na ten její svizelný život nebo na něco láteřit a proklínat, jak to dělá moškula, když se opila. Takové dobrotisko to bylo, ta robka kalurčena a do pastuška se se svými názory na život ani nehodila. Co štětka k moškula, tam mě je měla také ráda. A já jí vypravovala mi ty nejstraší dalnější pohádky. Třeba o krvavé hlavě, nebo se dušovala, že všichni ti oběšení a utopení, které kdy vnesli do pastuška do té zadní komory, v noci tam straší. Nejednou ji Kalurčena okřikla, aby byla sticha. A já jsem nejednou potom v noci od strachu ani usnout nemohla. Ale bývaly také chvíle před večeři, kdy Kalurčena usedla na schod od syně nebo na nálepek, kastrolek plný omaštěných kobzoli si dala na klín a zavolala Bejata, to jsem se určitě od někud vynořila a už jsem věděla, co bude. Najím se kobzoli, dosita se zase najím kobzoli. A jakých kobzoli? A kalurčena mi bude přitom vypravovat a ukazovat na hvězdy, které padají z nebe. I na ty, které nepadají. Ukaže mi i velký vůz, i malý vůz a nebudou-li svítit hvězdy, bude mi povídat o těch malých komíhavých světýlkách za řekou. Řekne mi, jak se která dědinka tam za řekou jmenuje a já tam najedená a pod ochranou staré kalurčeny, kdy si pro mne nepřijde žádná krvavá hlava ani vlkodlak, budu se k ní tisknout, hřát se o její rameno až Usnu. Dnes vím, že vzpomínky na tu nadhernou barabiznou úvody, na ty čarovné večery na schudku u syně či na nálepku, na to mé růžové i černé mládi, dnes váděj, abych vám vypověděla ještě i další. Bylo to koncem léta, bylo to v sobotu. Můj hluchý bratr seděl za psí boudou a přišíval si ke kabátu knoflík. K dosti obstojnému kabátu, ve kterém se dá chodit ještě do kostela, dostali jej o Vánocích ve škole. Já jsem tenkrát dostala papuče. Matka drhla podlahu a já zametala náš malý dvorek. Otec, Hasan, Pavelek a Pataček se ještě nevrátili z práce. Nesou zaměstnáni všichni na jednom místě najal je bohatý krčmář a statkář, aby mu rozštípali fůru dříví. To dříví se musí uložit pod kůlnu, potom třeba zamest dvůr a zkrátka udělat všude pořádek, protože zítra je posvícení. Vrátí se až pozdě večer. Moškula spí. V poledne mi dala dva groše, abych ji přinesla kyselé slanečky a kořálku a to asi bude mít posvícenské jídlo. My budeme mít králíka. Otec ho od někoho dostal. Asi byl na chcipnuti. Kolače jsme nepekli. Nebylo z čeho a nebylo za co. Ale ve vsi pekli v každé chalupě a nosili je na nožkách k pekaři. Na takové nožky se vejde osmnáct plechů. Posvícenské koláče jsou dobré a veliké. To ví každý. Dnes mi slíbili kamarádky, ty, co sedí se mnou ve škole v oslovské lavici, že mi v pondělí donesou koláč. To jsou dobré kamarádky. Já chodím do školy už čtvrtý rok a ještě jsem nepostoupila. Můj bratr chodí se mnou do jedné třídy, ale připůjde do takového ústavu, kde se bude učit slyšet. Mám bratra ráda a je mi ho líto, proto se s ním také ráda o všecko rozdělím. I o ty dobré kobzole, to já z nich umačkám kouly, až drží pěkně pohromadě a protože on už spí, dám ji až ráno. Udělá si z koule placku a ohřeje si ji na plotně. Kalurče nám neza to chválí. Takže to má být. Takže je to správné. Jsme sestra a bratr a máme se mít rádi. Nevím, kde dnes je kalučena tak dlouho. Už mám umetený dvorek, sedím na nálepku sama a hledím na mezivodky, kde už začíná veselý posvícenský rej. Jsou tam kolotoče, houpačky, tři karty za troník a může se vyhrát za pět a plno lidí, malých i velkých. Jen já tam nejsem, můj bratr tam není a Matuš také ne. Matka nás už sice volá k večeři, uvařila dnes chlebovou vodinku s kmínem. Cítím ji až na nálepku. Jak pěkně voní ale my dnes neslyšíme. Dřepíme tu všichni tři. Matuš, bratr i já. Matka volá po druhé, po třetí, ale když pořád neslyšíme, přinese nám večeři až na nálepek. Plnou misu horké vodinky a tři lžíce. Pro Matuše také, protože matka, když není opila, je hodná jako všechny hodné matky a dnes opila není. Matuš se k se hned hrne. A oče náš věnci modlí se tak, jak je zvyklý před každým jídlem. Ale moje a bratrovi oči dnes vidí jen ty ozářené houpačky a kolotoče, jen ten veselý posvícenecký rej a to všecko, co je z našeho dvorku tak pěkně vidět. Mezi tím na Matuš sní naši vodinku než si to uvědomíme, slyšíme za to jeho oče naš věnci, oče na věnci, ale už je nad prázdnou miskou. To znamená, že povečeřel za tři. Ale potom, když si vzpomene, že mu tu přece jenom někdo chybí, dává se do pláče jako malé dítě a volá žalostně, mámo, mámo, a tu vejde moje matka Och, jak je krásná, když je střízlivá. Dívám se na ní a vidím dobře. Jak tak ve dveřích stojí, dopadá na ní všechna záře z kolotočů a houpaček. A dnes se dívá jako nějaká svata, Ale ne tam, kde se to všecko točí a veseli, Tam ne. Ale naklání se nad Matušem, bere ho za ruku, vede ho do jeho komůrky a tak, jak to dělala kalurčena, ukládá to 20 leté slabomyslné dítě do lože. A tak, jak to dělávala, kalurčena uspává ho dnes moje krásná matka tou známou písničkou. Svatý Lukáš Vanělista chtěl malovat pana Krista. Nemů ho vymalovači, čelo se mu velmi spáči. Daleko ode mne jsou houpačky i kolotoče. Ve dveřích už také nikdo nestojí. To se mi jen pořád zdá, že tam stále ještě stojí ona moje krásná dobrá matka. A po chvíli ji vidím opět. Bere za ruku mého bratra i mne, nalévá do škopičku teplou vodu a říká tak lahodně a teple. Umyče se, děči, a poříkač a spač. To se lehko řekne, ale splnit ten rozkaz není už tak lehké. Bratr se nemodlí, protože neumí, když je hluchý a spí už jako dřevo. Ale já se modlím stále dokola a stále nevím, kde jsem. To ty posvícenské flašinety mi do toho hrají. A potom místo, abych se modlila odčenáš, tak si ho podle jejich noty zaspívám. A když si to uvědomím, začínám se modlit znovu. Ale po chvíli už ten očenáš zase zpívám a tož toho raději nechám být. Však ráno se mohu pomodlit dvakrát. Ale kde je dnes tak dlouho kalurčena? A kde je otec? Kde jsou ostatní? Pro pána nikdo z nich se ještě nevrátil a Karučena a moje matka, jak si někdy ty ubožáčky pěkně jedna druhé pomáhají. Co jedna, to druhá. Jako by si říkali moje děti a tvoje děti. Narodili se do stejné bídy. Tož proč nepohladit všem stejně? Och, jenom kdyby matka už nepila. Byla by ta nejlepší matka na světě. Nikdy bych odtud neutekla a do smrti by se mi tu dobře žilo. Protože chudobný člověk, když nemá na světě nic, než tu svou bídu, má aspoň dojem, že všecko, co je odtud vidět, celý ten nádherný věnec hor a ty chaloupky pod lesy, ty široké voňavé louky a obě vody vedle sebe, že to všecko patří jemu. Aspoň já mám takový dojem a mohu se na to i zadušovat, kdybych měla bydlet te za námi, že by mě tam brali tesknice. Moje kamarádky, když jim to vykládám, nechtějí mi věřit a říkají, ty nám tu zase bajaš. Ale já, že ne, že je to svatá pravda. A tož kamarádky chtějí, abych si dala dva prsty na nos, protože to mezi námi znamená jako přísah. A ten do přísaze lže, na to si nikdo ani netroufá. Ale já si na to vždycky dám dva prsty na nos, že bych měla v té vyle za námi tesknice. A pro pána, já si myslím, že budu mít tesknice v celém světě. A, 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 zítra je hlavní posvícení a já ani tronička. Tož ani jeden kousek na kolo točí. V noci mám divoké sny, jenom jeden je krásný. Matka stojí ve dveřích. Bejatá, bejatá, otvírám oči. Nade mnou se sklání kalurčena a říká, že mám vstávat. Musím se přece oblect, umyt, učesat, pomodlit, posnídat a potom do kostela. A na dlaní má dva veliké koláče. Začínám vnímat, že den začíná krásně, ale pro pana kde je maminka? Kalurčena říká, že mám být sticha. Maminka je nemocná, fantazíruje. Otec šel někam vyprosit trochu tvarohu, budou jim obkládat jí hlavu. Hned z rána a tak smutně začíná mi den. Když se otec vrátil, matka se ještě neprobrala k vědomí. Ležela na loži celá rozpalena a stále někomu nadávala. Otec jí dal na hlavu tvarohový obklad, otevřel almarku a řekl mi – Podívej se, co jsem vám včera i kolači. Bratr vytřeštil oči, ale já nic. Vím, že kdyby jich tam bylo i sto, dnes ani na jeden nesáhnu. Tož včera bez večeře, nezase zase bez snídaně, přestože je co jíst jako nikdy jindy a přestože mne kalurčena do jídla nutí donesla nám ta dobrá robka malý ohrabečný košík plný koláčů. Z každé chalupy v níž pase husy dali jí dva, tři a slibuje mi, že celý týden budeme mít koláče. Čím jsou starší, tím prý jsou lepší. Koláč, když už je tvrdý, dá se do trouby nebo jen na plotnu nahřát a to se pak pěkně rozleží a naměkne, že se v hubě jen rozplyne. Zatímco Kalurčena mi to všechno povídá, bratr nic neslyší, jen pojídá a pojídá. A asi se tomu jeho hulcha dušička velice diví, že se dnes o koláče s ním netahám. Je to přece u nás tak vzácná pochoutka, že se bez vády nikdy neobejde. Potom ještě k nám vejde Hasan s Pavelkem. A pro pána, i oni nám nesou koláče, že je včera od krčmařky dostali, říkají, ale mají pri radši holomucké tvarušky, kyselé slanečky nebo kus vůštu a plnou kvartuvku. Položili koláče na stůl, podívali se na matku, a politovali otce. Bůžeš, mušeš, boraku, zavolat doktora? Tiše pak odešli. Já se vypravuji potom s bratrem do kostela. V syni stojí četka moškula a dívá se na mne a ptá se, proč kulám na obě nohy. Či si chroma, lebo co? Ale kaj, enem budky mám už hrubě malé, prsty mám štisknuté, byla to bolest nevydržení. Moškula jen pokyvuje hlavou a poznamenává, že bych už potřebovala jiné bodky, tyže už jsou sami přištípek. To já vím tež a pravda svata. Bratrovi nejsou lepší. Netlačí sice a mají za to zhůru nosy. To jakože jsou hodně veliké. Na dvorku se ještě motá pataček. Jindy nám pro nic za nic zhubuje, ale dnes nic. Přesto jdeme vedle něho velmi skrotle. Bratr i já máme z něho strach. Kostel je dnes přeplněn a všechno je tu slavnostní a já se jen modlím, aby se matka uzdravila. Potom si vzpomenu, jak to včera s tím modlením bylo, a modlím se ještě jednou. Vrátili jsme se z kostela a karuče na nás zavolala na oběd. Otec netopil ani nevařil, aby nebylo ve světnici páry a matce, aby se lépe dýchalo. Ulevilo prisejí, jí, spí. A to je dobře, říkám si, když se matce ulevilo, až na ty bodky nic mne už trapit nebude. A já se dnes pořádně najím. Hned v síni se zouvám a bodkama praštím do kouta. Pro pána to jsem si oddechla. Svlekám i punčochy a ohmatávám prsty. Ty jsou ještě k sobě stlačené, ani hýbat mi nedokážu. Och, kdy asi, kdy budu mít i já nějaké nové bodky, zatoužím potichu. Oběd byl dobrý. Polevka, ječmené halečky se zelím a dostala jsem i kousek masa. Kalurčena včera koupila celou skopovou hlavičku za česky. To je asi tak šest krejcarů. Obědval tu i můj otec. Dohromady nás bylo pět a na plechovém taleřičku každý jsme měli kousek masa. To mi chutnalo i bratrovi. Kárám ho. Ráno snědl kdo dovykoli koláčů a teď ještě lačně pohlídá na kastrol se zelím. Ale když mu potom motra nakladala znovu a i mne se zeptala, jestli ještě chci, horlivě jsem přikývla. Otec povstal od stolu první, řekl Kalurčeně. Pambu zaplačk motra za, za obyt a významně se na nás podíval. Co znamenalo, abychom nezapomněli poděkovat. Ještě jsme se hostili, když do dveří nahledla Moškula. Ve mě hrklo. Jistě chce, abych ji zašla pro kořálku. A v duchu se už chystám odporovat. Dnes, když je posvícení pro kořálku, nepůjdu ale moškula vejde do izby a nic. Je dnes učesaná, má na sobě čistou zápasnici a něco hrbolatého pod ní schovává. A najednou mě vybízí, že mi donesla jiné bodky, abych prý je zkusila, jsou-li mi dobré. Jak mi padly, nebyly sice nové, měly jen nové podrážky, ale nebyl na nich ani jeden přištípek. Už jsem si je nechala na noze. Zatímco bratr důstojně vyškrábující kastrol od zeli, lítostivě se dívá na moje nové bodky. Moškula i komotra se mu snaží vysvětlit, že asi už brzy pojede do ústavu, kde se bude učit slyšet a tam jako chudobný chlapec Dostane všechno nové. Boty i šaty. Porozuměl asi, protože se usmál, chudáček. Mnoho se toho nenasměje, z uši mu stále teče i hlava ho pobolíva. Přesto všechno měl později můj ubohý bratr život vyrovnanější než já. Oženil se i děti měl když to moje léta běžela stále nějak nakřivo. Ale to už předbíhám. Vyběhla jsem do syně a bodky mi krásně vrzaly. Když vrzají bodky, to přiznamená zaplať, zaplať, ale v mém případě tomu tak nebylo. Bodky vyprosila kde si pro mne moškula a švec fiala je zadarmo spodešvoval. Moškula totiž k nám pašuje fialový podrážkovou kůži z opavy. Náš pastušek je totiž zrovna na hranici. Tady u nás je pruské slesko. Za tou velkou vodou je už slesko rakouské. Vybíhám na dvůr, na mezivodkách u kolotoču se už zase všechno připravuje k točení a mi chybí dnes už jen jediné mít taky jeden troník a pro mého bratra tež jeden troník, to bychom se oba aspoň svezli na kolotoči. Ale já už vím, že všechny děti na světě nemohou mít troník. A tak ani nezávidím těm, co mají mnohem víc, než mají jiní. Ani není co zavidět, třeba s těm mým rovňačkám, které dostanou od rodičů, celý jeden česky na kolotoč a na houpačky druhý česky. Ty budou mít nad sebou jejich dozor a to stále jen bude. Fridelko, nespadni, Agnesko, neumaš se. Mikelko, stůj pořádně. U mne to všechno odpadá. Já musím na sebe dávat pozor sama. A spadnuli umažu se nebo si něco roztrhnu, doma se to nikdo nedoví a také se zřídka kdy o to někdo stará. Když si mi to bylo líto, ale dnes jsem tomu ráda. Jsem volnější a svobodnější než druzy v mém věku. To přece něco znamená, mít svobodu a volnost. Jenom ty dva troníky, kdybych měla. Pataček hlavu jako jeseňák, ještě jsem nikdy jeseňáka neviděla, ale moškula mne často straší, že když se budu večer potloukat po Olšině, že mne tam pohoní jeseňák. Spola jen dostrojený, jak doma rad chodíva, znovu se nám mne zaškaredí. To mi asi zavidí ty moje bodky, že tak pěkně vrzají, myslím si, ale křivdím dnes patačkovi protože když se na něho dobře podívám, vidím, že se vůbec neškaredí. A potom jsem nejen tak leda byle zeptá, kolik kousku se dnes na kolotoči svezu. Ani jeden řeknu tvrdě. Nesmí přece vidět, jak je mi toho líto. A tu on, ten patáček, vytáhne z kapsy promaštěnou peněženku a něco z ní vybírá. Drobné, Potom mi řekne, abych nastavila dlaň. Ale já spola nedůvěřivě a spola opravdově, jen aby mi z toho nic nespadlo a neskutálelo se do vody, nastavuji dlaně obě. A on mi do nich pomalu a opatrně odpočítává celé dva groše. A to je, abyste věděli, dvanáct a půl takových troníků nebo je to také 25 feniků a na rakouské peníze celých 15 krejcarů. Vykulila jsem oči a otevřela hubu. Vždyť ani nevím, jak se za tolik peněz projevuje vděčnost. Nakonec jsem patačkovi pohladila obě nohavice, ale zaťatými pěstmi mám v nich přece peníze. Pataček není zvyklý na něžnosti sám nikomu nižnosti nikdy neprojevuje a jemu také nikdo ne. Proto řekne jenom spěšně, no ale tvojí mace je zas horší, už zas fantaziruje. Myslím, že to je tyfus. A odejde do své komory. Stojím jako skameněla. Mace je hůř. Vždyť ti bylo už lépe. Že má tyfus. Co to je? Ale já mám bodky, které tak pěkně vrzají, vrsti mám celé dva groše, nemám hlad a kolo toče už zase začínají točit. A matce se přitížilo a já se tolik těšila. Zouvám na nalepku bodky, abych vrzaním nemocnou matku nerušila. Držím je v ruce a potichu se vkrádám do světnice. Matka nespí sedí na posteli celá rozpálená jako oheň. Někomu hrozně laje a všecko ze sebe strává. Otec si drží, Hasan i Pavelek ji drží, kmotra i moškula ji uklidňují. Přichází i pataček a radí matku k posteli přivázat. Kdyby ji nedrželi, jistě by jim z postele utekla. A já v jedné ruce dva groše, v druhé bodky, tlačím se k jejímu loži. Tak ráda bych ji ukázala své měni, ale matka mne nepoznává a oči má tak skleněné. A protože nevím, co bych měla udělat, dávám se do pláče. A tu oni všichni, ti chuďasy a žebračky, ti lajdáci, opilci a neurvalci, Mají také vlhko v očích, jak by rádi pomohli, kdyby uměli. Už mne nic na světě netěší a na kolotoč nepůjdu. Když se matka uklidnila, usedla jsem na zem tak, abych na ní dobře viděla a mohla k ní přiskočit, kdyby něco chtěla. Och, kdybych ji tak mohla vsunout do hrsti ty mé dva groše. Křik, Smích, výskaní a veliké larmo je na mezivotkách, všichni se tam těší a radují, na houpačkách i na kolotoči je plno děti, jen pro mne a mého bratra to neplatí. Sedím tiše v koutečku na zemi a večer, když to bezmocné a bezradné obyvatelstvo pastuška snaží se společně připravit nám něco lepšího na zub. Sotva se čeho dotkneme. Já, já, že tuška moje postnesne si kalurčena. To už tak na světě je. Oči by jedly a hubě se nechce. Na noci nás vezme kalurčena k sobě a ráno, když vstáváme, má náš pastušek na dveřích umřední pečeť. Nikdo z dědiny nesmí k nám a od nás nesmí nikdo do dědiny. Tyfus. Doktor Mališ z za námi, kterého v noci k matce volali, patačkovou domněnku potvrdil. Ale ve škole se o tom ještě neví. Beate Jarcap volá pan rektor. Nicht hier, odpoví zbor a všichni si šeptají. Beatka za spoluje, Tentokrát mi křivdili. Nepolovala jsem, ale celé tři týdny jsem z moci úřední nesměla do školy. Beate Jarcap, matce každý pěkně říká. Beata Jařabka a my ve škole Beate Jarcap. Proč? Doktor Mališ nikdy nedostal zaplaceno za to, že matku v nemoci ošetřoval. Ani neupomínal, věděl, kde nic není, tam ani smrt nebere. Ostatně u chudobných se to často tak dělá, že doktorovi nezaplatí nebo zavolají nedoktora, ale nějakého ovčíře či rabku, to je ranhojčka, která tež léčí. A také se jim nezaplatí. Čím také pro pána? Čím? Ostatně povězte mi, co by dělal třeba sám císař pan, kdyby nechtěl umřít a neměl peněz. Tež by přivoval doktora a nezaplatil. Ale co z toho? Hlavně, že mi neumřela matka. Už asi taky neumře a zase bude zdráva. A zase večer budeme u body, stane ve dveřích a bude opět tak krásná. A opět nás bude volat svým teplým hlasem. Už do dom, děti, umýče se a poříkač a spač. Ty dva groše ještě mám v uzličku ve šnub tychlí. To je kapesník a pod slamníkem. Otec mi sice často řekne, že nemám tak schovávat do pastuška, že nepřijdou žádní zloději, ale jistota je jistota. Vidím takovou opatrnost i u kalurčeny. Ta nosí peníze v nejspodnější sukni v rožku od kapsy. A ten rožek ještě pevně ovaže šňurečkou. Když se potom u řezníka platí za skopovou hlavičku, musí nazvednout vrchní sukně, odmotat v rožku šňurečku a teprve pak může vytáhnout peníze to moškula nebývá tak pořádná. Proto také v opilosti nejednou peníze někde ztratí. Obvykle pak podezřívá Hasana a Pavelka, že oni je jistě našli a nevrátili. A ti dva si zase myslí, že moškula neví o jejich nálezu. Ty drobné hádky u nás v pastušku nestojí za řeč. Jsou lidé, kteří nebydlí právě v pastušku, a hadají se tež. A z nich každý tež nevrátí všechno, co najde. A ty drobné lži, kterým u nás sem tam někdo něco popře, no nevídáno. Jsou na světě velcí páni a lžou ještě víc. A kořálka? Ta se tež nepije jenom v pastušku. Což to nevím. Když nemoškula pošle do krčmy pro kvartovku, Vidím tam dost jiných, kteří také pijí. Lidé nejsou anděle. Jsou ludé, ludiska, říká moje kmotra. A také říkáva, že na chudobě je vidět každá veš. Tak už zase chodím do školy. Vlastně víc do té školní zahrady. A když mi dá paní rektorka něco od jídla, donesu to matce. Uzdravuje se jen pomalu a je velmi slabá. Ale povězte, z čeho má být silná? Ve školní zahradě je mrkev, petruška, pastrňák, cibule, mák i hrášek a já si tím vším nacpu plnou kapsu. Tolik si smím vzít. Večer, až se vrátí kalurčena domů, naváří pětikvartový hrnec z kobzolůvky, zakryje to tam všechnu tu zeleninu, přihodí hrc škopových škvarek a je to pro všechny. Lidé jdou večer spole kolem nás, cítí, jak to kolem pěkně voní a říkají. To si tam v tým pastušku dobře vyvařují. Voní to až na cestu. Letošní podzim je jako každý jiný. Máme tři týdny bramborových prázdnin. Och, to je celých 21 dní volna. Skákala bych radosti, kdyby to nebylo hloupé. Však každý ten den je pro mě jinak krásný. Tak třeba první týden, kdy se ještě na lukách dosušují otavy. Je to jenom přes vodu a tak je u nás plno vůně. I v noci máme okna do kořán, abychom se toho dosita nadýchali. A já bych v ten čas spala třeba i venku a nebala bych se. Přes den přeběhnu vodu a dívám se na lidi, jak pracují. Zahlednulí někde položené hrábě, zkouším, dovedla bych to také. Ale jednou nejedná hubata četka rázně okřikla. Asi mne podezřívá, že jich chci hrábě sebrat. Položíš mi ty hrábě, ty baňkarte? Pohodila se mi a utekla. Kolem naší chalupy je kus trávníku. A já mám radost, když je čistý. Proto od něho odbíhám a odháním husy, které se tu pasou bez dozoru a trávník čistě umetám. Jenže u nás je i o ta pometla bída. Kalorčena je přede mnou schovává a běduje, že přece nebude ustavičně kupovat metly. Na umeteném trávníku potom dělám kotrmelce. Převracám kozly, jak tomu říkáme. Dovedu se postavit i na hlavu. To si však zhrnu sukni a držím ji sevřenou mezi koleny. Nebo si usednu na trávník a dívám se do vody i za vodu a je mi až teskno, když vidím tolik krásy a nikdy bych nechtěla změnit ten náš krásný kout, který mám před očima. Co jen ty robky dnes tak dovádějí, každou chvíli některá sebou mrskne nad vodou. Jako by ve vodě dělali kotrmelce, převraceli kozly. Slunce je teď na podzim ozávojované jako nevěsta a babského léta. Mám plno ve vlasech. Dívám se na sebe do vody, jak mi to pěkně sluší. Nemusím si ani vlasy na papírky točit, jak to dělá frélka s krčmi. Mám vlasy jako hobloviny. I bez papírku. Taky švarný baňkat. Na číhož to je? Tají se někdy lidé, co mne neznají. To znamená, že jsem podobná na matku. Běhatka jařabka. Beate Jarcap. br. A co asi může být tam za těmi lesy? Pro pána, ty jsou krásné. Ach, už vím, co tam asi za nimi je. Krásný květinový oltář. Až budu velká a budu se vdávat, povedou mne jako nevěstu celou bílou přes ten zelený les a já budu mít závoj Závoj, to je krásná věc. Budu mi také krásného ženicha. Bude jako jedle. Nebo tam bude skutečně stát jenom jedle? Jenom krásný strom? A já si budu myslet, že je to ženich? Když tak vysedávám na travníku u vody, bývám takové hloupé sny. Protože nikdy nebudu bílou nevěstou. Bejatka z Pastuška, kdo by se ji vzal? kolem na sto voní kobzolovou natí. To na zelených zahrádkách začínají vybírat brambory. Proč se tomu polí říká zelné zahrádky? Každé domovní číslo v naší dědiny má zde kousiček půdy. Tak na dva, tři kroky. Opravdu jen takovou malou zahrádku. Od nepaměti se na těch malých kousičkách seje zelená Přísada. Napřed si každý ten svůj záhonek dobře pohnojí, zarije a do důlku podle šňůry zasadí kobzole. Potom se záhonek narovno uhrabe a do toho se zaseje přísada. Ta tu vyroste krásná a sazenice silné jako málo kde. Ze široka daleko přicházejí sem lidé kupovat sazenice. Jeli kopa za dva groše, utrží se z takového malého záhonku za přísadu i celý široký. To jsou tři řížské marky a na rakouské peníze jeden zlatý a osmdesát krejcarů. Když se všechna přísada vytrhá, vynikají už také ze země kobzolové kytičky, které se pěkně okopou a obhrubkují. Takže to tu potom vypadá skutečně jako pěkné zahrádky. Jednou k večeru se mi zase zdá, že na světě je pěkně. A tak si zpívám a zametám trávník. Já vůbec rada zpívám a písniček umím na kopy. Zpívám svaté i nesvaté, ale před matkou a před kmotrou vždycky jen svaté nesvaté, jen když mne nikdo neslyší. A když jsem tak rozespívaná, někdo jde po trávníku. Frelka s krčmi dojde až ke mně a vyptává se, proč je mi tak do zpěvu a proč zametám trávník, když zítra není neděle. Tak jí to všechno povím, když je tak zvědavá. Do zpěvu je mi proto, že matka neumřela a na trávníku budu převracat kozly. A frelka na to, aby šla ještě pro jedno pometlo, že mi pomůže zametat a na trávníku, že mne naučí převracat kozly. Obráceně. Šla by, říkám, ale žádné druhé pometlo v pastušku už není. Tož mi vezme moje koště a zametá a škrtá, až je zcela zčervenala. A potom mě učí dělat kotrmelce po spadku. Tak při se to dělalo, když byla ještě děcko. Pochytila jsem to hned. Dokonce jsem udělala kotrmelce hbitěji než frelka. A co tu vlastně chce ta frelka s krčmi? A proč se stále ohliží? Jako by tu na někoho čekala nebo se bála? Potom se mnou také tancuje a zpívá, a já začínám být ráda, že mám takovou kamarádku. Ale vědět to tak u nich doma, jej, ta by jich nachytala. Když přišla po druhé, sváděla mne, abych šla na zelné zahrádky, na dloubat kobzoli, že si uděláme ohníček. Ale já se bojím, kobzole v popelu pečené jsou dobré, ale co kdyby mě chytili? frelka chvíhol váhá, potom přeleze plot a v minutce donese pár kobzoli v klině. Na to naschráníme kobzolové natě a já prsknu domů pro sirky a když je nad spalena, nahážeme do popela kobzoli. Den je mlhavý a studený. Foukáme si na ruce, skáčeme kolem ohnička která si robka od zelených zahrádek na nás volá, abychom se místo toho skakání zahřali práci. To, že byry bude pro nás lepší a užitečnější. A tež na nás volá, že má jednu motičku na zbyt. Máme prý jít pomoct. Já jsem hned proto. Jsem dokonce ráda, že mne robka volá a rozběhnu se k ní. Ale frelka je hned v prachu. Uteče. Tak vyda. Chudná kobzolové pečinky to by s fraličko měla, ale kopat kobzole to ne. Robka mi potom ukázala, jak na to, abych při kopání nepřesekla mnoho kobzoli. Brzy jsem to pochopila a vysložila jsem si i pochvalu. Když byla práce hotová, dostala jsem za pomoc plný klín kobzolku a utíkala s nimi domů. Potom jsem si ještě zašla pro ty pečinky do popela a pochutnala si. Frelka utekla a tak všechny byly moje. Když se večer vrátila kalurčena, měla jsem už plný hrnec naškrábaných komzolí. I do kamen jsem nachystala. Ona je nám zatopila a jako obyčejně uvařila večeři. Chutnalo nám všem a mne pochválili že jsem dobře udělala, když jsem robce pomohla. Jsem šťastná, když mě někdo chválí a tak slibuji si dnes večer už po kolikráté, že budu chodit každý den s moškulou na výkopky. Na výkopky chodí u nás všichni chudobní lidé, kteří nemají, zač by si na zimu koupili kobzole. Ti kopou každý větší záhon, ponejvíce panské, ale i selské fulvarky a mají-li štěstí, i pytel za den na kopou. Když se ráno svěří moškule, je ochotná nevzít sebou. A tak se jde. Vzala jsem si pytlík a menší motičku. Ale jak to jen dotáhnu domů? I když na kopu třeba jen půl pytle, to nevím. Máme štěstí. Na panském se při vybírání na kobzole tak nehledí. A proto moškula má za chvíli pytel bezmála plný a já dobrou polovinu. A to stačí. Mám už u ruce od motičky plné mozolu. I záda mne od stalého ohýbání hrozně bolí, ale ani neceknu. Moškula heká a heká, když si dává pytel na záda a to ze všech sil pomáhám a potom zase ona pomáhá mě. Och, bože, bože, v pytlích těch kobzolí není ani plný košík, ale já se pod ním prohybám, až jsem celá křiva. Mám přece jenom ještě úzká záda a tak se motám, nohy pode mnou podlamuji a zdá se mi, že mne ten pytel každou chvíli zrazí k zemi. Ale vím tež, že mi nikdo nepomůže. Kdo také? Moškula pro svou slabost nemůže, i když mne lituje. Já ještě ze sebe dělám hrdinku a říkám, že to není těžké. Ale když pita s nevypověditelnou námahou dotáhnu až na dvorek, svalím se pod ním jako špalek. Moškula mi říká, ty malé božatko, Matka mě hladí, ale já, i když pláč mě dusy, přece se nerozpláču. A když se trochu zpamatuji, řeknu moškuli, že si si na kobzole půjčíme vozík. Odpoledne už zase sedím na trávníku, ale nechce se mi do kotrmelců. Dívám se do vody i za vodu a je mi tak dobře na světě. Kolem neje plno ptačích trilku na řece se stříbří plouchavé vlnky, i nade mnou ten veliký kus oblohy neustále mění barvu. A svou tvářnost. Mám se čemu podivovat. Co vidím, patří všechno mi. Proto jsem královna. Královna z pastuška. Beate Jarcap. Brr. Ani nevnímám kroky, teprve když stihli a nikdo ke mně přisednul. Probral jsem se ze svého snění. Hleďme, frelka s krčmi, zase jsem bejatka jařabka. A frelce zavyčítám, jak se včera zachovala. Jak si měla robit, tak si učekla. Ale frelka na to nedbá. Vytahuje z kapsy kraj z domacího chleba, namazaného vepřovými škvarky a mi ho na klín. Ty škvarky mi tak zavoněly, že jsem se za ten včerejšek přestala hněvat. A frelku zapadající slunce zajímalo víc než moje řeč. Tak jsem zakousla z chutí do krajice jím a nemluvím. A frelka je odvrácena stranou a také nemluví. Otáčím oči v onu stranu, kde sluníčka je mí a mí a je tak krásně zlatočervené. Náš pastušek v jeho záři vypadá jako zakletý zámek. Začínám frelku celá blažená upozorňovat, jak při západu vypadá řeka, jak spruhovateli za ní louky, jak potem měli lesy. Ale frelka mě snad ani neposlouchala. Najednou ještě za mé řeči vyskočila, rychle si uhladila sukni a šla naproti synkovi. Ano, synkovi. Zavěsila se do něho a aniž by mi řekla černa bíle, odcházela, jako by nem vůbec nebylo. Tak já se už dnes po druhé měním z královny na bejatku a zklamaně volám za frelkou. Tuž taková ty jsi, kamarádka, enem dočkaj, až se to dovědu doma, že máš galana a ty jich nachytaš. V duchu si uvědomuji, že jí takovou zradu neodpustím a že už se na ní ani nepodívám. Já si myslím, že sem chodí kvůli mě, a ona zatím kvůli nějakému chlapci, kamarádka zradka. Pravdu říká takové příslovy. Jednoho dne jsem zase šla na vykopavky. Včerejší puchyře a mozoli. od mi praskají, křiži mne opět bolí, ale já na to nedbám. Jen domů se nám už jde mnohem snadněji. Pytle jsme naložili na vozík. Moškula táhne vpředu a já tlačím, co mám síly. Polní cestičky jsou hrbolaté, chodníky ještě neschudnější a tak máme obě dost, než se dostaneme na pánskou cestu. Poté se nám už jede. Doma mne zase pochválili a čeká mne dobrá kobzolová vodinka. K večeru mne moškula pošle ještě pro kyselé slanečky a kupec židek mi nalil hodně kyselé vody z cibulí. Měla jsem v krku tak vyprahlo, že jsem tu dobrotu cestou téměř všechno vypila. Moškula se na mě pátravě zahleděla, ale já jsem mluvila páté přes deváté jenom, aby se mne na nic přímo neptala. Dala se oklamat a tak si myslím, že už je všechno dobré. A vyslech, že už je zažehnán. Ale v noci jsem měla z té kyselé vody žízeň, a tak jsem stále chodila k putně se napít. Putna s vodou je v syni. Tu vrznou dveře. Moškula se vrací z lovu. Byla zase pomáhat pašerákům. Když mě viděla, jak dychtivě pí, hned věděla, z čeho mám žízeň. A víš, řekla, už pačně, to máš za to, že si mi vypila všecku vodu s sebulům, Včil budeš tak dlouho vodu pič, až se ti dají do břucha žaby. Vypadá přitom tak opravdově, že nevím, mám-li jí to věřit. Když poznala, že mám strach, řekla trochu měkčím tónem. Podám ti trochu černé lury, na to žaby nejdu. Černá lura to je kava z sykorky a sušených žaludů. Vypila se mi plný hrnek a bylo po žizni. Potom jsem uspala celou noc. Měla jsem klid a vědomí, že se mi žaby do břucha nedají. Dobrá moškula. O prázdninách jsem nevykopávala tolik obzory, že nám snad vystačí na celou zimu. Otec je tomu rád a říká, že co viděla on, bude na uhli ale když jsou prázdniny u konce, přijde nečekaně dopis, aby bratra odvezli tam a tam do té školy, kde se naučí slyšet. Otec ho tam tedy odveze a bylo po penězích, co měly být na uhlí. Předtím jsme se všichni s bratrem loučili. Celý pastušek. Každý ho hladil a těšil. Hasan a Pavlek mu donesli kus kandy cukru a pataček půl prutu sladkého dřeva. Kalurčená mu ten poslední den navařila krupice z kozího mléka a moškula mu dala ne hadrovi, ale opravdový míč. Byl sice starý, ale vysoko skáče a tak můj bratřiček se i přes slzy usmívá. Prázdniny mi utekly jako voda. Ve školní zahradě už všechno ovoce dozrálo a já jsem ráda, že k dvěma chlapcům, které vybrali, aby ovoce česali, přibrali i mne jako třetí. Šepře jsou vysoké a já se po nich jako veverka dostanu až na špičku stromu. Paní rektorka má sice strach, ale kdybych se stromu spadla a v době, kdy mám sedět ve škole, proto natáhla pod strom peřiny. Ale já strach nemám. Jsem tenká a lehká, jako to pápěři A žádná větev se pode mnou nezlomí. A co toho zvrchu do daleka, do široka vidím, i ten náš baráček u vody. To ve školní lavici nejsem nikdy taková jistá. A když jsem volána k tabuli, stojím jak ten boží osel a propadla bych se od studu. Cítím na sobě oči celé třídy a mnohé tak vysměvačné neumím nic. Asi zase nepostoupím. Och, kdybych už měla tu školu za sebou. Je dušiček. Chodím sama po hřbitově a sama sobě se divím, co to dělám. Když vidím některý hrob opuštěný, seberu svičku tam, kde jich je hodně a na ten opuštěný ji zastrčím a zaženu. Obstavím ji ještě haluskou chvoji, aby ji vítr nespouknul. A mám radost, když se mi to podaří. Vím, kdyby mne přitom tom živí přistihli, bylo by zle. Ale co mi do nich? Mně je líto jen těch mrtvých, co se už o nich neví. Večer zase stojím na dvorku a dívám se do vody. Mrtvé dnes jako ty hroby. Nešelestí tu ani vlnky, ani rybky, ani ptáček na vrbě se neozve. Jen mlha leží nad krajem, i v očích mám tu mlhu. Potom zvoní klekání, ale neobyčejné klekání. V divném mrtvém tichu ozýva se čtyřmi směry a ze čtyř stran. A já rozpoznávám každý zvon. Každý má svou vlastní notu. Nevím ani, který hlas je lepší a který stejně krásný a já už zase nic nevnímám, ani necítím. Jen ty zvony slyším zvonit čtverohlasně. Po večeři se kalurčena modlí ruženec za dušičky. Moškula vzpomíná na svou matku, která ji měla za svobodná a ani jídla neužila tolik, co od lidí ústrku. Hasan s Pavelkem bědují, že tak už to na světě chodí a chudobný člověk, že tu má jen tolik, co sní a vypije. Patáček ve své komoře při takové malé lampičce, která nemá cylindr a říká se jí funcka, honí blechu v košili a kleje na celý svět. Když se vplížím do naší světnice, je tam světlo jen od kamen. Otec spé do nich mokré rošti, které ještě syčí a přikazuje mace, aby se na noc dobře zabalila. Uhlím, že se ještě topit nemůže, až přijdou mrazy. Vklouznu do postele a při otče naší usinám. Největší svátek v roku je krmaš. Tři dny ve všech krčmách hraje muzika a zase se pečou koláče. To je také doba, kdy se haluznici vracejí ze světa. A který tam v tom světě měl štěstí, donese si domů slušné groše. To je také doba, kdy kalučena přestává pást to husy a lidé, aby si ji zajistili jako svědomitou pastyřku, i pro příští rok dávají lecos na přilepšenou. Pár grošů všude však dostane koláč, někde i dva. I kobzoli dostane na celou zimu dost. Vím, že i já z toho všeho dostanu od kalurčeny na zub. Na paskudný zub, jak to říká už těpačná moškula. A bojím se, aby mi zase tu radost něco neskazilo. Karmaž je také doba, kdy mladé děbuchy se vracejí domů ze světa, ze všech provincií říše, kde byly od jara zaměstnány při polních pracích a ty si donášejí peníze v pytlíku hrachu, krup, čočky, jahel, říká se tomu kašivo. Ty mladé děbuchy se na karma zvlášť těší. Každá má už galana a o muzice se mu jako karmašnica představí v novém, protože karmašnice chodívají při muzice v kroji. Když už je ta doba tu, těším se i já, přestože nemám nic nového ani do kostela, ani po kostele. Odpoledne se vytratím z domu, a když vidím, že před nejbližší krčmou postava více tak velikých tanečnic, jako jsem já, zamíchám se mezi ně. Podaří se mi vklouznout až do síně. Potom i do sálu. Postavit se do koutečka za dveře. Nesem tu sama. Jsou zde ještě dvě či tři moje kamarádky. Ukrýváme se jedna za druhou v obavě, aby nás ze sálu nevyhnali ale vylitli jsme jen to fiklo. Vyhodil nás Šandar Harazim a ještě i pár pohlavku přidal. Do jiné krčmy si již netroufám. Znám Šandara Harazima a vím, že číha v sále jako ostřiš. Všechny, kterým ještě není šestnáct, od muziky vypraská. To se ještě načekám pro pana, tom, ještě pětkrát může Harazim takto vyhodit. Jdu pokrotla domů a uklidňuje mne jen jedno, že v pastušku nikdo neví, jaký jsem svlízla od harazima po hlavek. Druhý den je ještě slavnostnější. Muzikarha je jenom pro místní a nikdo z přespolník nesmí se dokola zamíchat. Podstávám v úctivé vzdálenosti od krčmy a dívám se, jak do sálu spěchají vyparáděné karmačnice. V jednom hloučku poznávám frelku s krčmi. Panečku, ta je vystrojena. ale když si vzpomenu na její falešné kamarádství, mrzí mne, že ji už nemůže dačandar harazím pohlavek. hlavek. Nikdy nemohu mít z ničeho žádnou radost. Příští neděle je adventní a to se už chodí do kostela v černém. Jen já chodím v tom, co mi kdo dá. Lekničku mám popaty, ale jsem už na to zvykla. Ostatně není aspoň pod ní vidět, jaké mám punčochy. A to je už pepřita zima, zvlášť my, co bydlíme u vody, cítíme ji víc než v dědině. Mrzne, sněží, fičí a nám někde kdo hubuje, že se nemám zbytečně vrzat. Nevrzala bych se. Ale když já nemohu se vynádívat do na ten nový obraz před námi. Všechno v bílem. Dvorek, trávník v bílem, louky za vodou, dědiny pod lesem, na loukách podle vody poznávám patačka. To on toruje vidru, pátra po jejich stopách a bude na ní klas železa. V tom se vyzna. když některou chytí, Stáhne z ní kořešinu a zanese do města. Potom vydru sní, říká, že je to nejchutnější maso. Ale pataček ten si pochutná i na kocouři pečince. Jednou mi dal kus masa na chlebě a říkal, že je to zajíc. Bylo dobré, snědla jsem. Potom začal. Mňau, mňau, a já se dívám, na koho to dělá když nic nevidím, tam se, kde vidí nějakého kocoura. A on na to, že ho už mám v žaludku. Ostatně měla jsem tenkrát takový hlad, že bych snědla toho masa ještě větší kus. Do těch jeho pastí na vidru se chytil jednou celník, když číhal na pašeráky. A protože byla noc, nedokázal se z nich dostat ven a tahl je za sebou až na celnici, a potom si pěkně poležel s oteklou nohou. Nikdo z toho neměl větší radost než pataček, ale pataček už tež nikdy těch svých želez nedostal. Ovšem, pořídil si jiné. On si takové věci pořizuje sám. A pod se mu toho válí plno. Má tam železa na myši, ščury, kuny, tchoře, vidry na všem možné. Když ho v noci dlouho není, říká Moškula. Už zasejšel na Raubšicu. Na čerstvém sněhu se to nejistěji toruje. Pataček bude chodit kolem vody celý den a noc. To je květu na okně. Všechna okna v pastušku, pokud nejsou zalepena papírem, jsou sami květ. Ale nevoní ty květy vyčaroval mraz. Voda pod námi je zamrzla a já mám klouzačku přímo pod nosem. Potíž je v tom, v čem se mám klouzat. V botách, ve kterých chodím do školy, se klouzat nesmí. Natáhnu tedy první lepší bačkory, které jsou v síni. Jednou jsou to moškuliny, po druhé hasanovi, po třetí bůviči. Do večera je ve všech mokro, protože se mi vždycky podaří nabrat do nich sníh nebo vody. Že mne za to nechválí, to se rozumí. Láteření je dost. Já tu z kochulu zabiju, slibují mi všichni, ale když se jim na dosah ruky, nic se mi nestane. O štědrem dní mi přinesli do komory zmrzlého. A kdo by to v pastušku slyšel rád? pitvat, že pri ho budou až po svatcích. Ale doktor Mališ se nad námi nebo sám nad sebou smiloval a tak zmrzlého k večeru zase odvezli. Celé svátky zůstala komora otevřena, aby se vyvětrala. Štědrá večeře. Poslední moje štědrá večeře v pastušku. O kdybych to tenkrát byla věděla? Měli jsme hrách i rybu. Pataček je po kriemku chytil do košíku i omáčku ryby jsme měli a tu nám zase donesla kalurčena. Jen moškula měla kyselé slanečky a kobzole s mundurem. Hasan s Pavelkem šli do dětiny přát šťastlivý štědrý večír a tam v chalupách se už nějak přiživí. Otec dnes poprvé ve světnici zatopil uhlím a všechny květy na oknech se roztopily. Zachumlená na dvorku vyčkávám, z které strany se dnes ozve první klekání. Ale s tak práší, vítr, hole větve láme a chumelenice bije do očí, že tu dlouho nevydržím. Ubohy každý, kdo musí daleko v takové slotě. Utíkám raději do světnice. Nejen u nás, ale i u kalurčiny a moškule se dnes topí uhlím. Proto všude ty mrazivé květy na oknech povadly. Ale teplo je. Zlatý náš pastušek. Když otec Hasan a Pavelek chodívají za tři krále, to my vám jablka i ořechy. V naší dědině se však tři královat nesmí. Na to úzkostlivě dozíra Šandar Harazim. Proto naši chodí dál až do Sudic a do Třebomě. A bývají tam dva i tři dny. Když se vrátí, obdivujeme, co všechno donesli. Také potom vypravují, jak se kde měli a že ti chudší lidé bývají milosrdnější než ti majetní. Jde je na dvorku Achtung, Böser, Hand, tam se těžko tři králové nadílky naděješ. A ten nápis bývá jenom u zámožných. Přes největší mrazy se zatopí vždy jen v jedné světnici a všichni se tam ohříváme. Druhý den se zase zatopí víne. V noci pod peřinou už nezmrzneme. Nejhůř ovšem bývá našim kobzolkům. Sklep v Pastušku není a tak zajišťujeme kobzolky pod posteli a ještě je tam větší mož, vším možným přikrýváme, aby nepomrzli. Jednou se k nám zatoulalo malé, skřehlé kotě. U dveří slabě a žalostně mňoukalo jako nemocné dítě. Vzala jsem si je pod peřinu a ani byste nevěřili, jak se u nás za pár dní zotavilo. Možkola mu nechávala kosti i ocásek ze sledu. Kalurčena mu dala sem tam skopový škvarek nebo dostalo i trochu kobzolové vodinky a ono si potom na peci spokojeně předlo a mělo radost, že je na světě. V noci nikam jinam nešlo, než ke mně pod peřinu, ale jednou přišla služka od doktora Mališe a že prý to jejich kotě a my nic s tobě nic, labkoťatko, doklína a pryč s ním dovili tak jsem přišla o koťátko milé a přítulné, které mne ani jednou neškráblo. Když v noci svítí měsíc, máme ho plnou světnici. Nevím, proč je měsíc zamrazu modrozelený, či zelenomodrý, ale rozhodně je to jeho světlo jiné než v letě. Také nevím, proč mě vždycky probudí. To se vysoukám do okna, podepřu si bradu a vidím všecko tak, jako bych se dívala ze dvorka. Vzadu vidím lesy a před nimi vidím také všechno dobře, ale nejraději se dívám na ten stříbrem postříkaný lesklý led a na ten stříbro zeleno modrý sníh. Kdyby mne nebodala myšlenka na tu oslovskou školní lavici, Oh, na tu nenáviděnou školní lavici dovedla bych se i radovat na světě. I smat bych se dovedla jako jiné děti. Když jednou zas tak ležím v okně, vidím daleko až kde si v ohybu řeky dlouhý průvod. Jenom nerozeznávám, kolik je tam lidí a kolik dobytka. Co to znamená? To už i můj hloupý rozum být. Po pevném ledě se pašuje dobytek z rakouské strany na naši. Jistě je tam i moškula, ale že jdou tak směle a nebojí se celníků, když je světlo jako vedne. Druhý den o tom moškula vypravovala. Byli včera večer císaře Vilema narozeniny a ty se u nás všemi, co nosí stejnokroj, okázale slaví. Napřed v kostele, a potom to už víte, kde? V krčmě: za stolem i pod stolem. A to by jsme byli hlupi, směj se moškula, kdyby jsme to o nich nevěděli. Ale den po těch narozeninách přece jenom bylo rozruchu dost. Když se celníkům z hlav vykouřilo, vyslidili, kolik je v záhybu řeky na čerstvém sněhu dobytčích kopit. Počítali, počítali ale dopočítat se nemohli. Byly tu stopy koňské, kravské i beraní. Byly tu stopy od papuči, to byly moškuliny i od okovaných bod. Ale dumejte, kam se to všechno podělo, když cesta dál byla už ujetá a ušlapána. Nikdo nic nevypatral. Tolik jsem se těšila na Dorotu umím to zpívat celé a chodila bych s kalurčenou, ale jak vidím, zase z toho nic nebude. Na našich dveřích do syně už zase straší nešťastná cedule, že nikdo nesmí k nám. Kalurčiným syn leží na tyfus. Co jen to s tím tyfusem je? To už je druhý případ do roka. Kalurčena jako každá dobrá matka. Všeho se odváží. V noci od někud přinese tvaroh na obklady. Pomohli tenkrát mé matce, pomohou i synovi, blouzní ten ubohoučky slabomyslný chudák a o čem blouzní, nikdo neví. Snad v horečných vidinách pase husy a běhá za nimi do vody, aby se nedostali kam nesmi a ohání se byčem potom, kdo z rozpustilosti po ní hodil kamínkem protože takový se vždycky našli, kterým bylo hlupáček pro posměch a špatnou zábavu. Než tvarohové obklady nepomáhají, nepomohl ani doktor Mališ a ubožák, který si svůj nešťastný životní úděl ničím nezasloužil, je z něho konečně vykoupen. Kolik nás je v pastušku, všichni pláčeme ani netak nad tím, jako nad dobrou kalurčenou, která v něm ztratila poslední, co měla. Z rakvy se nesmělo ani do kostela, jen prosto do země. Poslední jeho chudobné lůžko mu pan farář jen vykropil a když řekl amen, hned ho hrobník hlinou zázoval. Věnec z chvojí a z papírových růží, ten krásný zelenobílý věnec, který jen svobodnému patří, byl poslední pozdrav od Hasana, Pavelka a Patačka. A všichni tři ho za rakvi nesli. A já zase nechodím do školy. Nesmím. Když držíme u nás černou hodinku, povídáme si o všem možném. Hasan uvažuje, kdyby pripil kalurčinin syn kořálku, byl by nemoc přemohl, jako ji přemohla moje matka. Proti tyfu je pri kořálka dobrá věc. Moje matka však míní, že vina je v tom, jak se neboštík věčně brouzdal ve vodě. Ta nebyla vždycky čistá, protože se tam lejšely jaké splašky. Alebo se nachladil a z toho ten tyfus dostal. Moškula jen uhýbavě krčí rameny. Smrt bez příčiny nikoho nebere. Já chci vědět, proč se to tak říká, ptám se ji. A tož ona vysvětluje, že když přikázal stvořitel smrti, aby sbírala lidi z tohoto světa, smrt se tomu velice bránila, že to dělat nebude a plakala a ho řekovala, že se lidé budou před ní třást, budou ji nenávidět, zlořečit a proklínat, protože se žádnému nebude chtít z tohoto světa odejít. A to stvořitel tenkrát řekl. Neboj se, nebude to tak zlé. Každé tvé návštěvě bude předcházet nějaká příčina. A ty bez příčiny nikoho ze světa nevezmeš. A tož je to tak. Lidé vždycky řeknou. Kdyby se nebyl nachladil, kdyby mě byl na ten tenký let šel, kdyby mě najít zmrzlých kobzoji, Kdyby nebyl tak lopal kořálku, ještě by nemusel umřít. A to je příčina. Ještě se nám nezacelila jedna rána a už se bojíme druhé. Bojíme se velké vody, protože sněhu je tolik, jako už dlouho nebylo. A což teprve, jak říkají lidé, kolik je ho v horách. Kdyby jarní tání bylo pomalé, a nepřišla náhla obleva, nic by se nestalo. Ale k dužby pro naši moškula. Jedné noci počátkem března se tak oteplilo, že všechen sníh, co ho na střeše bylo, proměnil se ve vodu a skapal nám do jízbeček. Ledy na vodě praskaly a s rachotem odplouvaly a my v pastušku ani spát nemohli. Přes den připluli již ledy z hor. K večeru stoupla už voda oči vidně. Příští noc jsme všichni utekli s peřinami na půdu v obavě, že se nám dostane voda do chalupy. Rostla, rostla, přišla až před syn, ale že trochu přituhlo, přestalo ji přibývat, jenom nám celý týden zurčela kolem syně chleb, černou luru i trochu teplé polevky, nám dobří lidé podávali dírou ve střeše. Když bylo jisté, že větší nebezpečí již nehrozí, slezli jsme z hůry dolu a že jsme byli, jak se patří, promrzli, zatopili jsme si uhlím, které bylo v syni a nic se mu nestalo. Kalurčena navařila ten největší hrnec kobzolanky a chlopi, už ani nevím, který z nich to byl, dostali se oknem na suchou cestu a donesli na zahřátí kořálku. I Kalurčena, která nikdy nepila, Kališek neodmítla. I mi trochu vnutila, že pri po takovém prochlazení kapka neškodí. Ale kdo odmítnul? Moje matka. Na chlazení jsme byli všichni. Kašlalo se, chrchlalo, kýchalo jako nikdy. Ale bylo to už mnohem lepší než na půdě. Já jsem ve světnici dlouho nevydržela. Kde pak? Aspoň v syni ve dveřích jsem se motala. Oči upěte na to kalné, slabě se vlníci moře a na všechno, co po něm plulo. Až k naší síni připlavaly různé lahvičky, velké i malé, míčku, kdož ví kolik a kdo vy komu a kde je voda sebrala. Uprostřed proudu se kodrcaly celé stromy, množství všelijakých prken a toho dřeva. Chlopy, a bylo jich plno, stály na mostě, dlouhými tečemi a háky, co se dalo, přitahovali ke kraji a vytahovali na břeh. Inu, vodna jednomu bere, k druhému dava. V noci se vyjasnilo. Ukázal se měsíc a já zase nozl na skle. Dívám se z okna, poslouchám to hůčení, bouření a vnímám, že něco praská. To kousek od nás, stará vodou podemletá vrba na břehu, kácela se i s kořením, zatočila se jednou, dvakrát a pomalu odplouvala po proudu na neznámou pouť. S Bohem, ty moje kamarádko, za týden celé to moře vody opadlo. Zůstaly po něm jen špinavé trávníky, děravé břehy, kalem zanesené louky a nezvykle prázdné místo na břehu, kde stávala stará vrba. Potom přešuměly dva, tři syté deště a před naším pastuškem se rozlilo to nejkrásnější jaro. O velikonocích polevačka, smích a škádlení, to je jen v dědině, u nás pastušku se o tom neví, ale o krásné vím, i zpívat ji umím, třeba jsem majíček nikdy nedostala to moje kmotra kalurčena, donesla mi jednou na krásnou hezká zvířatka. Z těsta, ale měla jednu vadu. Dala se velmi těžko jíst, tak byla tvrdá jako kameni, ale pěkně se leskly ty husičky, slepičky, kravky, peránci i rohatí kozličci. Kalurčena vypravovala, že ty věci se napřed v kotli pak suší v pekařské peci a ještě něčím se natírají, aby se leskly a dětem líbily. A vydrží prý pak i sto let. Prosím vás, sto let, všecko se dá přece snížit, když je hlad. Ale letos krásné nic nebylo. Kalurčena měla v nohách rajmatismus. Nachladila se na půdě přestup povodeň a tak se nedostala do opavy, Neta zvířátka vždycky před jarními svátky na panské ulici prodávali. 1. april to bylo pro mě překvapení. Ve škole jsem postoupila a třeba, že je tu ve třídě Oslovská lavice, nemusím v ní sedět. V nové třídě všichni na mne dlouho hleděli a o něčem se radili. Učitelé potom jenom mávli rukou a já jsem z toho vyrozuměla, že mi dají pokoj. A dali. Stalo se, že po raní modlitbě byla také písnička a to přišel ke mně pan učitel a chtěl, abych sama zpívala. Zaspívala jsem a on řekl Medel du hast eine stajme. Potom se často stávalo, že jsem zpívala sama. Po škole jsem pomáhala kalurčeně pást husy. Jsou ještě malinké a žluté jako křepeličky, domací koblišky a nesmějí do vody, protože je ještě studená. Když mě kalurčena nepotřebuje, uklidím doma, zametu trávník a k večeru si na něj sednu. To jsem zase ve svém světě. Když přijde maj, jak to všechno kolem nevoní voda je jako stříbro a já sedím tak, že mám nohy ve vodě a je mi tak krásně, že bych tu i celé noci proseděla. Jednou k večeru koho nevidím. Frelka s krčmi a jako kočka falešná useda vedle mne. Ale já nic. Položí mi na klín z krojek čerstvého chleba, ale já jakože nevidím a zase nic. Potom ho obrátí, abych viděla, že není suchý. Úkosem se podívám. Ve skrojku chleba je důlek, plný vepřové škvarku, přikrytých vykrojenou střídkou. Naberu dech, abych zvětšila vonilý maj více než ty vonavé vepřové škvarky. Och, ty vepřové škvarky voní víc. Frelka sedí dál, beze slova. Ale co pak se to sluší, abych i já dál mlčela? Položím ruku na skrojek, jakože se to samo sebou rozumí, že už se na frelku nehněvám a ptám se jí. Co se jí líbí víc, voda nebo les? Les říká, tuž by se tě měl vzat jaký foršt. Já na to. Měl, lesla, ale myslela-li na les, určitě nemyslela na Fošta, protože ten, co na ní za chvíli zahvízdal, mohl být spíše Hasterman než Fošt. A co je mi potom? Snažila jsem se jí povědět, proč se mi líbí více voda. A proto jí říkám, že by měla vidět, jak ta voda vypadá třeba v noci, když se v ní zrcadlí měsíček, jaké jsou to po ní krásné zlaté pruhy a zlaté břehy a, a. A to ty v noci nespíš, ptá se frelka. Nedá mi to. Jak je to tak šumné, musím se na to dívat. Přijdu tež někdy, když to tak je šumné, povídá frelka. Ale tu se ozve táhle závíznutí a moje kamarádka z Radka je už zase v prachu. Sedím potom za soumraku, do soumraku sama a jdu spát až po čtvrtém zavolání. Kozlátka a kozy vyda jak vysídlili, že tu mají umetený trávník. Škoda, že ani jedna není naše. O já bych se o ně starala. Do Olšiny, do Vrbiny a na zelné zahrádky do Kobzoli bych na travu chodila. Ale tak smím se na ně jen dívat a umíňovat si, až budu velká a půjdu do roboty, že si také koupíme kozu. Ale napřed musíme mít pro ní chlívek a když bude chlívek a koza, mohou tam být i králíci. Ale já budu mít i prasátko a potom už přestanu posměvat si vtipkovat, že v pastušku se zabíja enem na hřbenu. Jednou ráno, i když si sluníčko ještě daleko Zahlučinem protíralo oči, já jsem už nespala. Ve světnici bylo dusno, snad protože jsem večer zapomněla otevřít okno. Vstávám je tedy otevřít a vzdá se mi, že dnes bude nádherný den. Nějaký ptáček si radostně trilkuje, ten jistě ještě neví, co to je mít hlad. A já se musím na něho podívat. Vychylím se z okna a vidím. Ptáček to není. Je to nějaký mladý člověk. Jde cestou k mostu, na rameně má kosu a u pasu klubík a hvízdá si tak bestarostně, jako by šel na svatbu. Abych já nevěděla, že jde na louky kosit trávu na seno. A ty jeho trilky jsou tak radostné a vážné, a těm já také rozumím. To je přece pozdrav té práci, tak krásné a požehnané práci, která všemu tvorstvu na zemi dává chleb. Ba, člověku je tak líbezně na světě, když tomu rozumí. Neznám toho mladíka, ale chtěla bych ho poznat. Nabídla bych se mu, že bych třeba vzala hrábě, rozhazovala bych za ním pokosy, a zpívala vedle něho. Mádl, du hast eine wander stajme, řekl někdo ve škole a to patřilo mně. Bejace a řabce. Položiš ty hrabě, ty baňkarte, a to patřilo také mně. Chlíve, koza, králíky, pas zelené louky a prasátko, to bude jednou také patřit mně a snad i ten pastušek jednou celý rozbourají, aby něho vyskakaly všechny blechy, aby už jen nebyla komora pro mrtve a ty ostatní nezdravé kumbaly bez podlahy. Na jeho místě bude stát jednou něco krásného, z čeho budou mít radost všechny bejatky a řabky. To poslední ráno v červnu se probudíme a matka mrtvá. Proč mrtvá? Nebyla přece nemocná, ovšem zdravá také ne, to od té doby, co měla tyfus. Ale či je to vůbec možné, aby člověk včera živý, veselý, hovorný ráno nedýchal? Žal, žal, je to možné. Hasan, Pavelek i ptaček se zhodují v tom, že asi zemřela proto že tak náhle přestala pít kořálku. Měla prý kořálce odvyknout pomalu, když prý tělo zvyklé na alkohol a najednou ho nedostane. Může to skončit smrti. Moškula i Kalurčena řekli, že pohorala její svíčka a že jí je tam lepší. Ale co včil s tebou, ty širotečko ubohá? Hladili mě po hlavě a plakali obě. A byla jsem já širotečka u na tom opravdu nejhůř. Matka, když se mi měla nejvíc ráda, protože už nepila, zemřela a jediného slovička mi předtím neřekla. Co tu mám dělat bez ní? Možná, že si pro mne přijde, když se po dědině rozneslo, že moje matka zemřela nebylo s pohřbem tak velkých starostí, jak se obával otec. Matčiny kamarádky z mládí donesly všechno čisté na převlečení mrtvé, i otci lepší košily, a která mohla dala grož i dva, a matka měla jakž tak slušný pohřeb. I já jsem šla v černém. Měla jsem šaty přešité ze starších a velmi dlouhé, abych z nich hned nevyrostla. I bratr ze školy přijel. Všichni se mu podivovali, že vypadal zdravější a nebyl ani tak hubený. Když po pohřbu bratr odjel, bylo mi smutněji než dříve. Matčiny kamarádky, abych pravdu řekla, nebyly žádné bohačky, ale měly nade mnou utrpnost, jako všechny dobré matky. Řekli mi, abych jenom přišla k ním, kdybych měla hlad. Ale sotva odešli, kalurčena mi povídá. Dívča mojo, to se tak lehko řekne, každá čídá poještě raz, dva razy, ale přijdeš po třetí a najdeš dveři zamknuté žádného doma. Nešla jsem proto nikam. A když mi Kalurčena ukázala, jak se vaří kobzolová vodinka, navařila jsem pro otce i pro sebe. Ach ty moje tesknice! Když jsem ráno vstávala nebo když jsem přicházela ze školy do prázdné světnice, to já ani vypovědět nemohu. I na to utopení jsem myslela, ale bala jsem se, že se neutopí ten, kdo umí tak dobře plavat jako já. Ale člověk přizvykne i na šibenici, říká se. A mně také nic nezbylo, než si zvyknout bez matky. Ož nich jsme měli zase 14 dní prázdno a tak jsem chodila na klásky. Vymnula je v ruce, vyfoukala a ve mlině mi za zrní dali pytliček mouky. Pekař mi dal za mouku chléb a otec mě pochválil. Otec už není nikdy to, co matka. Nebije mě, ale také se nestará, co dělám, a už se o něm povídá, že se chce ženit. Jen aby mě macecha nebyla, kalurčena a moškula říkají, že mne nedají. Kdo ví? Na frálku se už vůbec nehněvám, když sedím u vody sama. Vždycky si ke mně přisedne a do klína mi položí nějakou paskudu. Jednou se mi řekla, že se v noci sama bojím, když otec dlouho nejde domů a tu se mi nabídla, že u mne chvíli zůstane. Šli jsme do světnice a že bylo horko, otevřela jsem okno a dívali jsme se na vodu. Ale frelka se najednou začne ošívat a škrábat a neví, co to je, ale já vím, Nachytala blech. Chuděra. A to ještě neviděla, co jí čeká. Když jsem po chvíli zjistila v pajdavý krok, otec totiž na jednu nohu kulhal. A řekla jí, že otec už jde, vyskočila oknem ven. Moje postel stála zrovna pod oknem. Postel? To ani nebyla žádná postel. Byl to takový bedejovec. Ve dne to byla lavice, na noc se rozložila a bylo z ní lůžko. Když frelka vyskočila, zachytla jedním střevicem o příčku postele a střevic ne a nevytáhnout. Pak utekla bez něho. Ráno jsem střevic frelce donesla a první, co mi řekla, bylo. Pro pana vy tam ale mače v tým pastušku blek. Když jsem frelce slíbila, že o té její noční vycházce nikomu neřeknu, mohla jsem si nazbírat všechna napadaná jablka v jejich zahradě. Můj otec se znovu oženil s bezdětnou vdovou, ale slup v kostele byl jenom se dvěma svědky a víc nic. A po svatbě jsme se přestěhovali z pastuška. Už nevidím z okna řeku ani louky, ani lesy, vidím jen úzký, nevlídný dvoreček bez nálepka, na dvorku jeden polosuchý strom, který chrání došky před větrem. A pro ten strom nevidím dobře ani oblohu. A nastal zcela jiný život. Macecha je hned od prvního rána na mě bý zabí. Co není od srdca, nejde k srdcu říkají lidé, kteří to vidí a slyší. Ale o mě také nemluví nic pěkného. Bejatka je mladá, ale tež má svoje kaprice. Tak se mluví o mě. No možná, andělem jsem se nenarodila, ale suďte sami. Třeba naše snídaně. Matka donese chleb a kraje krajičky. Ten vrchní, osušený, ohmataný dostanu já. Ten chlebiček je vždycky tak vypráhlý a suchý, že mi vůbec nechutná, i když si ho drobím do kávy. Ale sobě a otci již krajičky neosušené a ještě na ně položil žíci zelí nebo mjotku na vařeného zřepný řízku. Mě namazaný krajíc nedá nikdy, tož odstrčím chleb, řeknu nechci a protože mi nic jiného nedá, mývám hlad. Nebo jindy jsme měli k obědu šimlenu. To jsou rozmíchaná povidla ve vodě nebo ve sbírané mléce a ječmené halečky. To bývá běžné jídlo chudých lidí v pátek. Je to dobré. Těšila jsem se, jak se najím. Ale musela jsem čekat, až co oci a jí zbylo na talíři. To potom zhrnula na jeden talíř, šoupla to přede mne. Řekla jsem, že nechci takové podnosky. Kdo nechce, ten už má, řekla macecha. A nedostala jsem zase nic. U nás pastušku bývalo tež několikrát všelijaké chudobné a plné jídlo. A kolikrát jsme jedli všichni z jedné mísy. Ale to bylo něco jiného. Matka byla čistotná a nedávala nikomu podnosky. Jsem s paním, jsem to neměla lepší. Měla jsem spát v komoře, kde bylo zima jako v pširni. Okno tam nebylo větší než moje školní tabulka a já jsem se tam bála myší. Ty tam lomozili celou noc. Tak jsem se začala potloukat po dědině, ale nejčastěji jsem chodila kolem vody. Když mě kalurčena viděla večer se potulovat kolem pastuška, vzala mě do své izbečky a nechala mě u sebe přespat v teple. Ale tratila se tak moje kmotra, tratila. Už napadala na obě nohy. Někdy, když jsem byla u ní, nade mnou i plakala. Někdy mne však i plisnila a domlouvala mi, že i tu druhou matku musím posluchat a ne jí stále jen odmlouvat. Ale takovém naučení jsem neslyšela ráda. Raději se mi slyšela vyptávat se, jestli jsem už večeřela. Ni, nevečeřela jsem, mám hlad. A tu jsem se vždycky u kmotry kalurčeny dosyta najedla. A potom náhle, docela nečekaně došlo v mém životě k převratu. Tak velikému, až se mi zdalo, že to je všechno jenom sen. Jednou k nám přišla moškula ta moškula, kterou se měla nejméně ráda, protože stále ji bylo cítit kyselými sledi a ptala se po otci. Říká mi, že je tam a tam a zrovna vyšel ven. To šla za ním se vzkazem, který měla vyřídit. Nějaká vzdálená příbuzná mé matky vzkázala oci, aby mi zbalil to nejnutnější a poslal mne k ní. Bude prý se o mne starat jako o svoji. Bude mne živit i šatit. Od otce nic pro mne nežádá, jen pomoct se peřiny. To, že patří mi. Otec se poškrábal v hlavě a šel se poradit s mou nevlastní matkou. Ta prohlásila, že když chci, mohu jít třeba do tramtárie. A to hned. Peřiny, že mi však nedá. Odvedla mě tedy moškula bez těch peřin a jen v těch šrutečkách, ve kterých jsem byla oblečena. A tak se stalo, ale vy mi to ani nebudete věřit, že ještě týž večer seděla jsem u stolu vykoupaná, ale co to říkám, vykoupaná, vydrhnutá, vypraná, vykartáčovaná a vyčesaná, seděla jsem v teple, prostorné kuchyni a večeřela. Chutný domací chleb s máslem a bílou kávou. Tato moje vzdálená příbuzná, které jsem hned začala říkat Četko, mi tež hned v lidně řekla, že ji musím poslouchat a nebudu-li mít kaprice, mohu u ní zůstat, že se mne může být ještě slušná dževucha. Vydá ta moškula. To musela na nepovědět, povědět, že mívám kaprice? Te své nové četce jsem slíbila, že budu poslouchat. Ona se na mne jen tak usmála. Dobře, dobře prohodila. Potom přišly ještě nějaké starší robky, které jsem neznala. Prohlíželi ty moje, jak říkali, suché hůlky. Politovali mne, že jsem jen kost a kůže. A hned mi řekli, že syrotek je jenom ten, komu zemře matka. Zemřeli otec, děti se nemývají u matky nikdy tak zle, i když žijí v nedostatku. Dobrá matka dovede nahradit dětem i otce. Ach ano, tu první noc ne a neusnout. Byla jsem zvyklá spávat jenom na tvrdém, a teď jsem spala v pořádné posteli. Slamník byl vysoko nastlaný, na něm šedá vlněná pokrývka, dva červené pruhované polštáře pod hlavou a taková i peřina. Všechno bylo čisté, bez černých bleších teček a jízbečka bez myši. Věřte, že tu první noc jsem nespala. Ty další noci byly už mi tuze krátké, Třeba, že v zimě jsou noci dlouhé. Och, to já jsem uspavala jako zabita. Ze svého nového domova měla jsem do školy mnohem dál, ale to mi nevadilo. Chodila jsem oblečena jako jiné děti. Moje četka mi od košilky koupila všechno, co jsem potřebovala. A také jsem přestala chodit za školu, kde bylo všechno to vysedávání na břehu. Už jsem se nedívala do vody i za vodu. Na louky i přes ně na lesy. To už teď bylo všechno daleko za mnou. K vodě jsem teď neměla nějak blízko a také proto, že Četka nechtěla, abych jí tež byla nějak užitečná. Říkávala, že děcko v mých letech může už také něco zastat a dovedla mne postavit ke každé lehčí domácí práci. Moje četka měla tři syny. Ti všichni byli na školách ve vzdálených německých městech a jezdili domů jen na prázdniny. Četřin muž, můj strik, byl dovedný polír. Práci měl u firmy Herman Milke, až si ve Westfálsku a domů přijížděl jen v zimě na měsíc, na nejvíc na dva. A tak tedy Četka potřebovala mít někoho k ruce. Jsem jí dodnes vděčná, že si vzpomněla na mě. Do těch mých povinností jsem se brzy vpravila. Ale když přibývalo let i rozumu, přibývalo i práce. A Četka, i když mě nikdy neodměřovala jídlem, robotu už mi uměla vždycky naměřit. Ale snad právě ta práce mi u ní tak svědčila, že když jsem vyšla ze školy, lidé mi hádali šestnáct. Však jsem také toho pojedla, byla jsem zdravá jako řepa a všecko mi chutnalo. Bylo to na mě vidět, když jsem šla cestou, tak pode mnou donělo. Lidé o mě říkali, že chodím jak kirisar. Chválili mě, jaká jsem čistotná a pracovitá. Škádlili mě také, že mám ráda chlapce, při podle důlku ve tvářích. A já zatím měla ráda jenom jednoho. Chodila jsem už i k muzikám, už bez obavy, že mi šandar harazím dá pohlavek. Ostatně nežil už ten přísný pořádku milovný šandar. Zabili ho. Hádalo se, kdo asi a proč, ale nevysvětlilo se. Bylo jen známo, jak dovedl zatočit se všemi nic nerobiší a nic potaky. Když jsem přišla k muzice, nikdo o mě neřekl, že tančím se stojkem a sedm, jak se říká o těch, které nikdo k tanci nebere. To jsem byla pořád v kole. I dva pro mě přišli naraz a to se ví, že to zbuzovalo i závist. Ale vzpomínám, jaké to bylo, když jsem šla k muzice poprvé. Ještě dnes se červenám, když si na to vzpomenu, co se mi všechno přihodilo. Napřed jsem dlouho stála před zrcadlem a nevěděla, jak si učesat vlasy. Pěšinku, bez pěšinky, jeden cop nebo dva, co by mi tak lépe slušelo. Když už to bylo četce dlouho, pleskla mne přes ruku, až mi z něj vypadl řeben. A pri, ty opico, když tam budeš ještě chvilku stač, tak uvidíš, že se či v tým zrcadle ukáže diabel. Nechtěla jsem vidět diabla. Tu jsem si rychle dodělávala pěšinku a dva copy. A potom jsem zase dlouho stala v komoře u otevřené truhly a nevěděla, co vzít na sebe. Četka mi za službu nedávala žádnou mzdu, Penězích. Na jarmarku v Opavě a v Boři kupovala mi oblečení, šativo, obuv, ale na pěkné oblečení k muzikám, jaké by se líbilo mi, moje milá četka nikdy nepamatovala. Neměla jsem tenkrát ani jeden květovaný nebo vyšívaný fortušek. Neměla jsem šatku všelijačku, ani barišku, leknicu, tož co si ku té muzice vzít na sebe. A bylo mi do plače. Ale četka rozšafně zavzpomínala, že když jí bylo šestnáct, neměla ani tolik, co mám já dnes. A že tancovala jen v darkuli a na krepotkách a pri ani ne na sálu, jen u Janty na humenku. A potom mi pomohla z toho všeckého tmavého a bytelného oblečení, Vybrat ty nejsvětlejší kusy. Upravila mne pod staré módě a já jsem vypadala širší než další. Ale Četka mě chválila, jaká jsem šikovna a taková, jak mám být. Tož jsem poukla sluzy a šla. A měla jsem strach, že přijdu k muzice pozdě. Že už přijdu poslední a že už bude pro mě místo leda v kutečku. A zatím jsem přišla před šobrovec, jak se u nás říká jedné krčmě, tam ještě nikoho. Stala jsem tam zdrcená, že snad té muziky ani dnes nebude. A tu, která si děvucha ze dvorka, tež tak stará jako já, škodolibě nám nezavola. zavola. Bejátko, ty už si tudy, teď ještě ani nevytrubovali. Začervenala jsem se a utekla do nejbližšího dvorka a skryla se za vratka. Zapomněla jsem v tom chvatu na zvyk, že muzikanti u nás před zahraju venku před sálem několik kousků, aby je bylo na všechny strany dobře slyšet, že se už začíná. A která tanečnice přijde ještě před vytrubovaním, to víte, že si na ní ukazuju prstem. A mne to postihlo hned na poprvé. Och, stala jsem od haňby celá červená za těmi vrátky v koutečku a neukázala jsem ani po vytrubování. Potom jsem šla do sálu velmi stisněna. Budu tancovat? Nebudu. Hned na první tanec přišel pro mne synek z koutu. Kivl na mě a řekl pojď a já mu vletěla prosto do naruče. Chyba velká chyba, protože on nekývl vůbec na mne, ale na tu, co stala za mnou. A také si ji z kumlu děvů vytáhl a mne nechal stát. Všichni, co vedle mne byli, dali se do smíchu, ale mi do smíchu nebylo. Oh, že jsem vůbec té muzice šla. Osud se nade mnou přece jen smiloval. Ještě v prvním kousku přišel pro mne jiný tanečník abych se přesvědčila, že mění opravdu mne. Biju se v prsa a ptám se. Já? Já? Jemu to bylo hloupé. Natáhl ruku, vytáhnul mne z kouta a už jsem byla v kole. Synek při tanci mlčel, jen se mi zdálo, že trochu řídí moje kroky. Myslela jsem, že neprohloupím, když řeknu. Ale to je pěkný válčík. On se jenom usmál a řekl, ale kdy to je polka? Už jsem ani nehlesla. Druhý i třetí tanec přišel pro mne zas a osudné po druhé odškodnil. Přišel také ten, co mne napoprvé zahambil. Ani jsem si ho nevšimla a vlitla jsem jako srna k tomu svému. Teď zase vysely všechny pospěvačné pohledy na něm. Vidíš, jak jsem ti tu pohanu pěkně vrátila. Potom jsem už tancovala, tancovala, jenom aby muzikanti nevytroupili konec. Ale to jsem neznala četku. Ještě nebylo deset a ustala ve dveřích hospody. Ficek na hlavě a hlavu zdviženu a hledala bejatku. Stoupla jsem si tak, aby mě hned nezáhledla ale Četka jen hlavou kroutí, na špičky vstává, oči mám nehleda, dohlédla. Bejatko, do dom! Bejatka hlucha. Bejatko, mě slyšíš? Neslyšela jsem. Protlačila jsem v té tlačenici až ke mně a hned rázně. Zaraz dom! Pocítila jsem to jako křivdu a věli do mě kaprice. Ale tak rychle, jak věli, hned zase vyskočili a já už pokorně jak ovečka poslechla jsem. Cestou jsem se Četce chvalila, že už mám Galana, pěkného synka z kutu. Četka mínila, že to beru nějak z ostra a že to tak rychle nejde. A tež už věděla, že jsem přišla k muzice dřív, než vytrubovali. Slušná dževucha pri to tak nikdy nerobí. A potom, nikdy při to není dobré, když si děvucha dělá známost u muziky, když se mladí lidé seznámí cestou do kostela nebo z kostela, to, že je lepší. Potom jsem už chodila ke každé muzice. Ovšem k muzice, ale od muziky po každé s četkou. Pro pana, ta vám byla na rozmanité věci bystra. I když to bylo v krmaš, a já měla být u muziky do půlnoci. Četka o půlnoci číhala před sálem v síni a i když mě vyprovázal synek, Četka sa šla s námi domů jak anžel stražný. Ach, Četko, Četečko, jak bys mě dovedla chránit? Och, bylo to jen krátký čas, co jsem se bestarostně těšila ze života. Ty mladé roky mi učekly rychlejší, než jsem čekala. Zahrala totiž muzika jiná, na válečném poli. Co to, lebo co? Vojna? A čemu vojna? Ptali se slušní lude. Nýder mi cerbin odpovídali ludiska a všichni, kdo měli zdravé ruce a nohy, museli na vojnu. V povinnosti každého je padnout za císaře a krále, když je toho třeba. I Hanisek, ten, co za mnou chodil, Třeba, že ještě nebyl vojákem, rukoval také. Hanisku, říká mu, když se loučíme, já mám o tebe strach, ale Hanisek mě těší. Každý voják, který padne za císaře pana, je hrdina, tak abych se nebála. Hanisku, a ten císař pan by za tebe také padnul? Tu se Hanisek velmi obezřetně ohlednul a řekl mi že mám být rada, že moje slova nikdo neslyšel a potom odjel a já jsem zůstala sama a bylo mi velmi smutno. Přestali muziky, přestali i písničky, protože jsem i při práci zapomněla zpívat. To se dříve stávalo, že četka na mě vyhrkla, abych už přestala vyskat, třeba že si i ona někdy se mnou zaspívala. Ale teď jsem jako něma, i Četka je jako něma. A chudák měla toho také dost. Její tři synové přijeli domů ze škol. Jenom se s ní rozloučili a potom už jen posílali domů postkárky. Hanisek mi jich tolik neposílal. Ta moje dobrá Četka, kde se dalo vždycky mi nějakou potřebnou věc koupila do výbavy. A byla vojna, a bylo všeho málo, ale četka měla vždycky nějaké známosti a také vždycky něco vyčarovala za máslo a za špek. Pro pána měla jsem už půl truhy kanafasu, furtbachu, flanelu, benešovského plátna, košul a pevné kožené boty, pevné kožené střevičky k muzice ani jedny myslím si. Co kdyby vojna skončila a Hanisek se vrátil? V čem bych potom šla k muzice? V těch vysokých kožených botách? Ale Četka na to ani nemyslela. Jak měla myslet na hlouposti, když postkarty přicházely stále řidčeji. A potom padl její první syn. Válka už trvá třetí rok a konce nebere. Četka pláče a já se v slzách topím. Zanedlouho druhý syn pro nic za nic položil svůj život. U Verdunu. Co pak se za císaře umírá tak daleko? Kdyby ho chtěl někdo zavraždit v jeho vlastním domě, to by byla jiná řeč. Byla by tu jakási povinnost hájit život blížního, ale umřít za něho u Verdunu, v cizí zemi, co tam chtěl? A co můj Hanisek? To už jsou tři roky, co o něm nevím. Někdo říká, že je v zajeti, jiný zase, že je nezvěstný. Dohromady žádný nic neví. Ta její chalobka by už také potřebovala opravit. Jen kdyby se Hanisek vrátil z vojny živý a zdravý. Já bych dřela ve dne v noci, jen abychom si to místečko udělali lepší. Je tam při chaloupce i chlívek, teď ovšem je prázdný, ale až se tam usadím já, přijďte se podívat. Budu mít kozu, králíky, prasátko i husy budu chovat, protože od chaloupky není k vodě daleko. Vejce k nasadě si vezmu od čečiny sedlaté husy, Dál jí hned dvakrát do roka. I kuzle na chov si vezmu od tečiny kozy. A četka mi dá jistě i několik králíků. Přece ji všechno tak svědomitě plním. Opatruji a roboty, co s tím vším mám. Četka chová i dvě krávy. To prasátko mi musí koupit hanisek. Takové pěkné hospodářství budu jednou mít. Uvidíte, že nemluvím do větru. Jsem mladá, Mám dvě ruce, které nejsou obě levé a nemám chlupy na dlaních. Nejvíce mě těší, když svou práci vykonám dobře a když nemám hlad. Ale teď je vojna. A vojna to je ta nejhroznější věc na světě. Ale až bude po vojně a Hanisek se šťastně vrátí, to se s ním vytancuju. Někdo se řekl, že Hanisek utekl z ruského zajeti a za to ho povyšili a že přijede na dovolenou. Psal pri domu své matce. Mě nepsal. Proč asi? Já sice číst pořádně neumím, ale přece by mi to přečetla Frelka. A za mne by mu i odepsala. Když na to všechno myslím, až mi v hlavě praska. Jíst nemohu, spát nemohu, Robota mi z ruky padá. Řekněte, proč to je? Zprava o Haniskovi byla pravdivá. Hanisek přišel a odešel. Ani jsem ho neviděla. Onemocněla jsem z toho. Mladé tělo hodně snese a proto jsem také neumřela. Ale řeknu vám, že taková rána mě bolela víc, než tehdy ta první ostuda u muziky. Jednou zase, kdo si těce napovídal, že Hanisek prý, by mě chtěl, ale že k tomu nechce svolit jeho matka. Že nejsem ze spořádané rodiny. Ještě se nezapomnělo. Bejatka je spastuška. z pastuška. Netrvalo dlouho a lidé přinašeli další zprávy. Hanisek se bude ženit. Teď za války jsou povoleny válečné sňatky nich přijde přímo z fronty pro nevěstu, jdou do kostela pro požehnání a jsou svoji. Těch válečných sňatků bylo už víc než těch obvyklých. Hanech se skutečně přijel. Parádní uniformě, ober, Gefraitra a šel s nejvěstou ze spořádané rodiny k oltáři. Stala jsem u kropenky, abym neviděl. Čekala jsem, že ho chytím za ruku, až ji vloží do svěcené vody. Ale když šel kolem mne, stala jsem jako socha a neřekla nic, ani slova. Jen jsem cítila, jak mne poprvé zabolela moje chudoba a jak jsem také zalitovala, že jsem se narodila v pastušku. Hanisku. Hanisku, nikdy se nedoviš, jak si mi rozkopal srdce. No, chceli člověk vědět, co je život, musí vydržet i pádnější pohlavky. Říkám to jen pro sebe, ale platí to pro každého. Nějaký čas jsem si myslela, že půjdu do kláštera, ale za tři roky po vojně jsem se vdala. Než však k tomu došlo, když se moje dobrá četka dověděla, že jí padl i ten třetí syn, Padla i ona. Stratit za císaře a krále tři syny, to není maličkost. Dostala četka chudera, gripu, říkala se, že bylo to srdce, abyste věděli, ten veliký žal neunesla. Za rak vyšla celá přízeň, jen její nejmilejší a nejbližší, její děti tu nebyly. Divný to král, ten náš pruský král. Tři Čečini synové položili za něho své mladé životy a ještě tu vojnu nevyhrál. Můj strik držel v početce celý rok smutek, ale potom si řekl, že na cizího není spolehnutí a oženil se. A byla to jen zámínka, protože na mne spolehnutí bylo a když se oženil, jeho žena už bejatku, jářabku, nepotřebovala. Našla jsem si tedy službu u sedláka v místě a odvezla si tam plnou truhlu toho, co mi kdysi nebožka četka po jarmarcích tak hospodárně a obezřetně kupovala. Teprve teď jsem náležitě oceňovala Čečinu moudrost, protože to, co se prodávalo, to byly stále ještě kopřivy, dřevo a papír ale jinak jsem byla bez groše. Četka mi sice nějakou tu mzdu v penězích tež slibovala a jistě by to, co slíbila, i splnila, ale nedošlo už k tomu. Strik prohlásil, že to, co mám v truhle, nemá žádná selská dcera. Byla to pravda. Četka lakotná nebyla. Budíš jí za to země lehká, ale peřin jsem neměla. Moje druhá matka mi je nedala ani po otcově smrti. A strika ani nenapadlo, aby cizí o sobě dával peřiny. Abych pravdu řekla, otec byl se svou druhou ženou celkem spokojen. Bylo to asi tak, jak si lidé vykládali. Ona potřebovala chlopa a on robu. Ze života při ní se však dlouho netěšil. Po jeho smrti si lidé o maceše šeptali všelicoz, jak se praví. Kaj jsou lidé, tam je řeč. Já to opakovat nebudu. Na otcově pohřbu jsem zase po delší době spatřila svého bratra. Lépe slyšel, z uší mu už neteklo. Byl slušně oblečen a velmi srdečně se ke mně hlásil. Byl vyučen košíkářem. Platikoš se tomu řemeslu říká po našemu. Upřímně jsme se uvítali, upřímně se rozloučili. A znovu jsme se rozplakali při vzpomínce na příhodu, která se nám právě tu na nádraží ještě za dětšina života stala. Šla jsem tenkrát bratra vyprovodit k vlaku a teďka mi vložila do kapsy stříbrný tolárek, abych jej dala bratrovi na přilepšenou. To bylo pro mne moc peněz. Když už vlak odjížděl, sahli jsme oba dva do kapsy a podávali si jeden druhému po stříbrném tolárku. Bratr se totiž také rozhodl, že mi dá tolárek na přilepšenou. Vyměnili jsme si je tedy. Upřímně se políbili a oba zaplakali tak se asi mají rádi jen ti životem nejpoznamenanější sourozenci. Pravím vám, stane-li se vám někdy něco podobného, buďte i za to osudu vděční. Přijměte to od něho jako nejmilejší pohlazení a odpuste životu i nejpádnější pohlavek, Tež jsem vám ještě nepověděla, a tož to nevíte, že v pastušku všichni ti dobří lidé nějak brzy po sobě umřeli. Jako by se jim i na tom druhém světě jednomu po druhém stýskalo, i když v dědině říkali, že zemřeli spíš pro tu kořálku. Až na Kalurčenu byli na ní všichni zvyklí a přes vojnu kořálky nebylo. Na novém místě, na které jsem nastoupila, byli jsme dvě služky. Měli jsme společnou komoru na spaní a tež i společné komando. V hospodářství byl pořádek a kázeň. No, tyto dvě ctnosti z doby celé Hlučínsko. Neříkám, hladu jsme neměli, i když bylo krátce po vojně a jídla stále ještě málo. Jenom jsme nejedli s hospodářem u společného stolu. Sedla se selkou a s dětmi měli jiný stůl. Když bylo v neděli hovězi a vepřové maso, naši hospodaři i její děti jedli hovězi polévku a vepřovou pečínku. A my služky polévku vepřovou a maso hovězi. Zvykla jsem si brzy na nový pořádek i na práci, které tu bylo mnohem víc než účetky. Jen rohatého dobytka staly plné řady, potom tucet prasat a desítky všemožné drůbeže. Hospodyně brzy vystihla, že se v práci dobře vyznám, i že jí dělám ráda a tak když jsem to právě neslyšela, občas mě pochválila. Ovšem neslyšela i slyšela. Dívky přece rády poslouchají za dveřmi, co si o nich hospodaři povídají. A já jsem to dělala také tak. Hospodin jednou si pochvalovala sedlákovi, že se jí ještě nestalo, aby dívka každou sobotu vydrla všechny prahy u chlevu. a že mne tež viděla, když jsem vynášela telatum nápoj, jak jsem vložila napřed do nápoje prst a olizla a jak jsem tam potom přidala ještě hrst otrub a trošku soli. No což, ráda ošetřuji dobytek, a ráda vidím, když se mu správným krmením srst leskne. Ostatně však jsem se vám přiznala od mala. Jsem si přála mít kozu, králíky a prasátko. Také si myslím, že nejdůležitější je mít pro dobytek cit. Selka se asi také za mými zády prohrabávala v mé truhle. To je už přirozená ženská zvědavost. Když zjistila, že mám dvoje povlaky a sypovinu, tu nejtmavě červenější, která je pevná jak plech, ale peřin, že nemám žádných, nabídla se, že místo platu usype mi peřiny. Souhlasila jsem. Pro první časy jsem ostatně peněz nepotřebovala. Prádlem a obvy jsem byla zásobena. I na vlnu nebo škačetka pamatovala. Měla jsem mi několik přaden, a v každé volné chvilce v neděli odpoledne jsem pletla punčochy. Ples vlny punčochy to byl také takový jeden zvyk v našem kraji. Moje hospodyně slovo držela a první i druhou zimu se dralo peři pro mne. Večer nás bývalo u stolu osm i víc. Samé dobré dračky. Sousedky, které mé hospodyni rády pochlebovaly, řekly mi před ní, že jsem měla štěstí, když jsem si dovedla najít tak dobrou hospodyni. Ale já jsem si zase myslela, že hospodyně měla štěstí, když trefila právě na mě. Každý mohl vidět, jaké jsem měla popraskané ruce, a to určitě nebylo od zahálky. Třikrát denně vydojit několik krav. Oh, někdy jsem už rukou ani nedovedla pohnout. Když se peří dodíralo, měli jsme babský bál. Spívalo se a hospodyně napekla kreply. koblich. Byl právě konec masopustu a kde na to mají, vždycky tě krepli nasmaží. Potom jsme i kolem stolu tancovali babské tance. Och, lahodilo to mým očím i vědomí, když jsem po tajmu pohladila dobrou sypovinu, naplněnou čerstvým peřím, znovu jsem si vděčně vzpomněla na četku, jak byla moudra a rozumná. Věděla jsem také, že z toho mého kláštera už nebude nic. Když někde zahrala muzika, hned se měla v nohách žijání. A mohlo to být třeba na humě. Chytla jsem druhou dívku, a už jsem s ní vymetla všechny kouty. Ne, do kláštera nepůjdu. S druhou služebnou dívkou jsme se snašeli velmi dobře. Ovšem až na ty drobné ženské klebety, ale ty nikdy nestaly za řeč. Ona byla o pár roku starší než já a práci si tež vždycky věděla rady. Och, byla chuděra, sedřena, tež dost. To se pozná dobře po rukách natáhněte před sebou ruku a když vám na ní vystopnou žíly jako provazy, nikdo o vás neřekne, že stejně nerobiš. Trochu mi jen píchalo, že ona už měla několik grošů v punčoše a já ani patáček, ani ten stříbrný tolárek, který jsem tenkrát četce vrátila a ona slibila, že mi jej uchová na památku, ani ten mistrk nedal ale chuděra dívka stejně o ty svoje těžce vydřené peníze přišla. Nevyměnila je za koruny, když Hlučinsko a tím i naše dědina připadla k Nové republice. Co ta se potom naplakala? Dlouhý čas. Kolovalo tu stále ujišťování. Mark Blake, Mark. Všichni, co tomu uvěřili, mohli si pak za všechny ty své tisíce koupit sotva krajíc chleba. A stejně jako chudá dívka i moji hospodáři přišli o všecky ušetřené peníze. Já neměla co měnit a nemusela jsem naříkat. Kdo měnil a tedy také nenaříkal, byl můj strik. Ten dobře vystihl situaci a zachránil si všechno, Strik byl na rozdíl od mnoha jiných lidí velmi prozíravý, ale přece na něho vzpomínám s pláčem, protože těch peněz neužil. Co to jen může být za nemoc? Ta rakovina? A proč na ní musí každý umírat? Já jsem na ní viděla umírat strika. Já tu hroznou nemoc ani tomu nejhoršímu na světě nepřeji. Když jsem se doslechla, že strik je nemocný, Každý večer jsem k němu na chvilku odskočila. Jeho druhá žena měla totiž obě ruce tak trochu do roboty levé a podle toho to u nich išlo. To už nebyl ten pořádek, co začetky. Strik zašpinil hodně prádla, měl otevřenou hnisavou ránu a tak bylo třeba den co den vyprat několik hadříků. Ale striková fajnulka se toho štítila, tak jsem se zavázala, že přijdu každý večer a vyperu to. Strik jenom vděčně na mne pohlednul, i ta jeho fajnulka byla tomu ráda a tak jsem chodila. Potom nezůstalo jen při prádle a fajnulka chtěla, abych u nich zůstala někdy i na noc. Zůstávala jsem a strika jsem já, svobodná děvucha, přebinovala jako malé dítě. Byla to rakovina v tom nejbolestivějším místě. Před svou smrtí mi strik odkázal tisíc korun. I ten stříbrný tolárek mi dal, ale ten měl provrtanou dírku. Strik jej nosíval jako přivěsek u hodinek. O pohřbu jsem plakala nejen za něho, ale i za četku, i za její padle syny. Nezůstalo v měchu, že jsem dědila. Jen to vešlo ve známost. Svobodní synci i vdovci se začali na mne usmívat. Já sama jsem také nebyla nakloněná myšlence pracovat stále pro cizi a na cizím. Chtěla jsem se vdát a pracovat na svém. Vedle řady svobodných mládenců ucházel se o mne i jeden bezdětný vdovec. Chodil pěkně oblečený, vlasy měl vždycky pěkně učesané, Sliboval mi modré z nebe, ale já jsem nemohla dlouho pro žádného se rozhodnout. Asi proto, že to s mou první láskou tak bydně dopadlo. Potom si mne začala předcházet matka a sestra onoho vdovce. Tak dobrého chlopa mě najdeš na celém světě, vychvalovala ho přede mnou jeho matka. Tenče bude na rukách nošič, slibovala jeho sestra. Každý slibuje, jak verbuje. Pichla do toho tenkrát moje hospodyň, která tu chválu z kuchyně zaslechla. Naši mačička vždycky pravěli, že i ten nejlepší klop stojí za guvno. Přiklepla k tomu druhá dívka, která scházela právě z hůry se senem. Domnívala jsem se tenkrát, že selka se mi snaží vymluvit v davky jen proto, aby nepřišla o dobrou služku, a druhá dívka zase ze závisti. A co vy na to praviče hospodářu, ptala jsem se, když on jediný seděl u stolu a nic neříkal. Je to nerobíš, řekl jaksi posměšně a tvrdě. A na to se mého nápadníka matka i se svou dcerou tiše vytratili. Keho chce pambu hodně potrestat, temu rozum odejme, říká jedno naše staré přísloví. Mě chtěl asi potrestat, protože časem to přece jenom ten vdovec vyhral. U vdovce chleb z jalovca štípla mne občas druhá dívka. Hospodářům má svatba nebyla také vhod a od mé první ohlášky, mluvili se mnou jen tak, co bylo nutné. Svatbu mi vystrojili na statku, celka aby lidé nepomluvili, Nachystala pohoštění. Nebyla to svatba, o jaké jsem vždycky snila. Nebyla jsem už ta bejatka z pastuška, která si kdysi troufala snit, že kdysi daleko za modrými lesy bude její krásný ženich a bejatku přivedou k němu jako tu nejspanilejší nevěstu. Ne z toho všeho nebylo nic. Moje svatba byla prostinka bez hluku a výskání. Ostatně neuplynula ještě doba smutku po strici. Buď navždy navždy moje žalostné, ale i šťastné mládí. S Bohem vyšumné flerčiny lesy. S Bohem má vodičko, opavičko a ty můj najmilejší pastušku. Po svatbě jsem si odvezla peřiny a truhlici do nového bytu. Peřiny byly bachraté, hospodyň mne neošidila a truhlice byla plná prádla. Ale už za krátký čas po svatbě nemohlo být u nás ani řeči o nějakém svorném manželství. Můj muž už neobdivoval moje mozoly, jak to dělával dřív, když stával se mnou na dvorku. A za krátký čas rád si ode mne ve všem nechal posloužit. Ani naštípat dřivy se mu nechtělo. Říkal, že ve své robotě se nadře dost a měl také na našich chudou domácnost velké požadavky. Dobře jíst, pěkně chodit. V duchu jsem odprošovala svého někdejšího hospodáře, že jsem nechtěla věřit tomu, co o mém muži tenkrát pronesl. Ale měl pravdu. Můj muž byl nerobiš. Do roboty tenkrát v kraji nebylo ji nazbyt a každý rozumný člověk si ji hleděl udržet. Nevstával ráno rád. Kolikrát ho bylo třeba budit. Po čase jsem poznala, že je mu dokonce vhod, když mu ujede vlak do práce. Nevrle vstával, nevrle bručel, otevřel okno a pršelo řekl, pro co by tam jel? A zase si lehnul ohražují se. Kavu jsem nachystala, chleb nakrájela a namazala. Stavaj přece. Imšin tež prší. A do roboty idu. To přes není žádná vymluva. Otočil se ke stěně a zabručel. Daj pokoj a spal. Ale já spad nemohla. Sama sebe jsem se ptala, jakou asi vymluvu bude mít ráno. Často jsem v noci vyšla před síň, podívat se na oblohu, ale muž, když chtěl, vymluvu si vždycky našel. Ovázal si třeba šátkem hlavu a že ho bolí zuby. Věděla jsem, že to není pravda. Patrala jsem, zda se tak choval i v prvním manželství. Dověděla jsem se, že i tehdy byl lenošný, ale měl tchyni, sekiru a te se bál. Bydlel u ní ale teď se neměl koho bát. Byla jsem sama, jak ta lipka v poli. A on z toho nesvědomitě těžil. Odšťastnější byly všechny mé kamarádky z mládí. Ani jeden z jejich lopů nebyl takový děrobiš. I když v jejich domácnostech také se sem tam přihnala nějaká ta bouřka. Nedivte se tedy, že časem vymizel ze mne úplně nějaký ten cit k mužovi, cit, o kterém jsem věřila, že se změní v lásku. Přesto jsem se snažila domluvami přimět ho, aby pochopil, že jen poctivou práci je možno uchovat si spokojenost v rodině. Nechtěl mi rozumět, vysmíval se mi a jeho matka a sestra stály při něm. Jednou mi řezavě řekli – že taková bejatka z pastuška může být ráda, že se jí vůbec vzal pořádný člověk. Řekli mi tenkrát ještě mnoho jiných výčitek, místo aby mi pomohli. Och, pastušku, pastušku! Kdyby žili ještě ti, kteří mě znali, stali by všichni do jednoho přimě. Ale tak, u koho hledat zastání, bratr je daleko a proč i jemu přitěžovat stezkem na nevydařené manželství. Domácnost mi nedala mnoho práce. Nabídla jsem proto selce, u ní jsem sloužila, že jí vypomohu. Byla tomu ráda. Sice mě štípla trochu připomínkou, že mi kdysi dobře radila. I hospodář připomněl, že nelhal. Píchla slovem i druhá dívka. Ale nebylo to míněno tak, že by mne to ponížilo. A já v práci na polí ve chlébě i ve stodole našla jsem zase zapomenutí a úlevu. Věděla jsem už teď bezpečně, že jenom práce bude mít tím, čím nemocnému lék. Zatímco jsem byla v práci, matka mého muže se švagrovou mi prohrabala celou truhlici. Z každého plátna kalmuku, furt barchu a modrotisku si ustřihli po kousku. Ještě dobře, že peníze se měla uschované u sedláka a stříbrný tolárek na krku. Potom jsem už truhlici zamykala a kliček si přivazovala k tolárku. Před večerem jsem se vracela domů a vařila mužovi jídlo. Připravila vše pro snídaní. Ve světnici mám čisto jako v klíčce. Bydlíme spolu v jedné místnosti, mužová matka se švagrovou v druhé. Ale kdo chce psa být, vždycky hul najde. Muž má jednou malo masa, po druhé nemasnou polevku. Říkám, že jiní mají masa mnohem méně a jsou spokojení. Ostatně člověk nežije proto, aby všechno projedl. Jsme mladí a když budeme šetřit, Můžeme si jednou koupit i chaloupku. A kozu, králíka a prasátko, vysmíval se mi, znaje moji touhu. No dobře, říkám, když ti v ničem nevyhovím, odejdu od tebe, však ty dobře víš, že já se vždycky uživím. Věděl, že nežertuji, tak obratil trochu, ale práci dále střídal. V jedné práci se moc nadřel, v druhé zase mrznul, při třetí se zase tuze zapotil. Podle toho byly i jeho výplaty. Jednou jsem řekla: Šetřit se musí, jsem v jiném stavu. Neprojevil ani radost, ani žalost. Byl jenom jistější, že už od něho neodejdu. A šel se tím pochlubit matce. Tato hned roznesla po sousedkách. Víče co nového? Naša mladá chodí inakša. Jednou jsem se vrátila z práce domů a zdálo se mi, že tu zase někdo v mé nepřítomnosti něco dělal. Tam zvednu pírko, tam kvap, dívám se pod postele, je tam naprašené peři. Není možné. Každý den ráno přece dobře vymetám. V nedobrem tušení zvednu peřiny. Obě jsou mnohem lehčí, než byly. Tož tak. Nestačilo, že ty dvě si odstřihli z mé truhlici, co chtěli. Oni si i peři odsypali z mých peřin. Když muž se vrátil z práce domů, kladu mu s polevkou na talíř i celou svoji bolest. Jedl zarputile a neřekl černé ani bílé. Tož ty tak, budeš teď dlouho čekat, než uslyšíš ode mne slovo. Nemluvila jsem s ním ani s jeho matkou a sestrou. Půl roku jsem s nimi nemluvila. On se sice namáhá přimět mě k řeči, ani kousa by už není, i když jsem tam, má skutečně toho masa menší kousek. Nevolám ho ráno do práce. Jde? Jde. Nejde? Nejde. Je mi k smrti těžko, když pomyslím, jak se každá matka na své děcko těší. A já jak se toho bojím. Nic se nevybojíš, říká Selka. Co má přišť, to přijde. A přišlo. Ale ne jeden. Přišli ne dva. Oba chlapci a byli ku podivu silní a zdraví přesto, že jsem nosila v sobě pořád mrzutosti a žal. A věřili byste? Ještě dřív, než se chlapci narodili, přišla ke mně mužová matka se švagrovou a přinesli mi do kolebky peřinku. Ovšem usypanou z mých peřin. Pryť, ať mám děcko čím přikryt. A řekli to tak o Katě, že i porodní babka se tazavě na mě podívala. Opravdu, měla jsem jen pár plenek a trochu dětského pradelka od celky, jinak nic jsem ještě připraveného neměla. Nějak jsem si to správně nevypočítala. A říkala si stále, ještě je čas. Popravdě, kdybych se uměla dobře postavit na nohy, hodila bych těm jedovatým babám tu peřinku na hlavu. Ale neříkám nic. A babka není zvědavá a také se na nic neptá. Potom posílám muže k selce vypůjčit kolébku. Šel nerad, ale musel jít, a vyslechl si tam notné kázání. Selka se do něho pustila, že každý rozumný muž by si tak přičinlivé ženy vážil, ale on, že mi jen strpčuje život. Kolik peněz mohli jsme už mít na hromádce, kdyby byl tak pracovitý jako já. A že to je jeho povinnosti rázně napomenout matku i sestru, aby se do naší domácnosti nepletli. Muž trpně přikrčen vyslechl celou tu domluvu. Donesl kolebku i se slamníkem, širokou selskou kolebku bez kruhu a přistavili k posteli. Moji švarní syneci si potom v ní buď spokojeně vrněli, nebo nepokojně řvali. Počase jsem si vyzvedla od sedláka peníze a uložila je do spořitelny. Knížku jsem nechala v úschově hospodáři. Věděla jsem, že u něho bude jistější než doma. Ani na ty peníze nesáhnu, jen co našetříme víc. Koupíme za ně chalupu, nějakou malou, blízko vody, přistavíme k ní chlívek a já opatřím chlapcům pro radost králíčky. Snad koupíme taky kozu, budu mi doma mléko a kdo ví, Možná i prasátkou živíme. Tak jsem si to myslila tenkrát. Za rok jsem poznala, že skutečnost tak pěkná nebude. Bylo teď mnohem nesnadnější chodit od dětí na práci. Brat je s sebou, to nevidí nikdo rád. Zůstat u nich doma, pečení holuby vám z nebe padat nebudou. A k slovu se hlásí neočekávaný neznámy, Nepřítel, nezaměstnanost. Chlapci rostou, jsou zdraví a malo na toho zákeřníka dbají. Hmm, ham, ham, to jsou jejich nejobvyklejší slova. Bojím se bídy a nejsem sama, co se jí bojí. Jdete po dědině a vidíte dvě, tři roby v hloučku. Úsměv žádný, víte hned, O čem je řeč? Robota se končí, nova se nezačíná. Z čeho budeme žít? Takovou starost má dnes každý robotník ze dne na den. Do ostravy jezdili kdysi vlaky přeplněné dělnictvem. Dnes, mějte se podívat, tam sedí jeden, tam jeden, jinak prázdný vůz. Kdo má nějaké úspory, je dobře, že je má. Už tomu, kdo má hromádku dětí a víc nic. Za rok, za dva potom, co vám to povídám, byly zastavány plné nejrůznějších věcí. Smutné pomyšlení. Ty už svým majitelům nikdy neřeknou, pane, čím je vyplatit. Slyšíte nařikavé hlasy. Češi hlučinsko chtěli, ale o robotu se mu nepostarají. Vidíte vyhublé děti, bledých, horečnatých očí z hladu, a to je nejtruchlivější. Včera zastavil na dědině učitel jednu robku. A proč pry nechodí jej synek do školy? Bo nemá co obuč, to není omluva, pravý učitel. A tu ta robka vezme učitele za ruku a říká mu: Pane učitel, jsem rozumná robka a vím, že jsem moravka ani prajzula. Ale to není ene tak. Naši milí hlučiňaci, včil jsme vás od prajzu osvobodili. Padniče před nama, za to na kolena. Ni, pane učitel, ti pani, co nás chtěli, měli prše dobře uvažit, eli na možu dát ty zarobky, co jsme měli pod prajzem. Jak už nám nemohli dát věc, já jsem včera prodala peřinu a kupila za ní pro chleba. Učitel stal jako opařený. Snad ho také zamrzelo, že tak dlouho žije mezi tím lidem a o jeho bídě neví. Potom sahl do kapsy a dal robce 20 korunu. A jak on, tak robka měli v očích plna slz. Ale co pomůže taková almužna? Nejklidnější ze všech je můj muž. Nemusí ráno vstávat na vlak a na každou mou starostlivou připomínku odpovídá, jak by gramofonovou plotnu pouštěl. Co furt brníš? Podívaj se, ten robi, ten nerobí a ten tež nerobí. Kaj mám do roboty jíšť, jak i jí není. Trochu má pravdu. Jsou mnozi, kteří by rádi pracovali, a ti sjezdili ostravu a celý kraj a večer se vraceli smutně domů. Je mnoho takových, co jezdívají na kole hledat práci. Na vlak není peněz a od nás do ostravy je to pěkný kousek cesty. I sedláci mají teď pracovních sil víc než dost, jenže každý si vezme robotníku jen co potřebuje. A mnohý také nemá, čím by zaplatil. Nejlépe jsou na tom velkostatkáři na zbytkových statcích, ale tam platí za práci hrůzně bídně. Slováci na takovém statku pracují i za deputat. Někde dostávají jen 5-6 korun za den. Jaký pak div, že jak hlučiňáci, tak Slováci neměli takovou republiku rádi. Na Hlučinsku byl na tom nejlépe takový, kdo dostal v Hlučině povolení k odjezdu do Německa. Že tam práci hlučiňákům dávali na úkor vlastních lidí a s postranými úmysly. To už nikoho nezajímalo, ani o tom nepřemýšlel. Ale takové povolení nedostane každý. Z peněz, co mám v knižce, už hodně ubylo. Ať jsem si kdysi řekla, že na ně nesáhnu, a neustále ubývá. Uvažuji, že si také zažádám o povolení k odjezdu do Německa. Ráda bych se tam dostala na zemědělskou práci, protože jsem už ztratila všechnu naději, že by se můj muž uchytil někde na Ostravsku jako zedník nebo třeba jen jako nádeník. Neuchytili se jiní, jak pak on takový nerobíš. Zůstane tedy doma u děti a já půjdu vydělávat. Budu posílat domů peníze na vyživu. Bude to divné zařízení. Muž doma u děti a žena v robotě. Jela jsem do Hlučina pro povolení. A tam mi nejprve radili, abych si robotu našla doma. Šalamounská rada. Leda, že bych si sedla tady na vaše místo, pane úředníku, a vás posadila na moje. Po dlouhém vysvětlování a prošení jsem nakonec povolení dostala a letěla s ním domů jako bych v loterii vyhrala terno. Doma potom nastalo balení a chystání toho nejpotřebnějšího. Mužovi jsem každý večer do noci vysvětlovala, jak má děti vychovávat, jak a co jim vařit. Večer od něj nikam neodcházet. On při té řeči obyčejně usnul a mi nešlo na rozum, jak může spát, když mi pro všechny starosti je tak těžko u srdce. Několikrát za noc sklonila jsem se nad postilku. Slzy padaly synečkům do vlásku, ale oni oddechovali tak zdravě a spokojeně a já si jen přála, aby tak vypadali, až se zase vrátím. Za týden jsem nastoupila dlouhou cestu. Jela jsem vlakem celý den a celou noc a se mnou mnoho desítek takových kteří na tom byli stejně jako já. Ráno jsme všichni vystoupili ve Wuppertale v Německu. Hle, v koho se to zase ta bejatka Jiřička, rozena jařabka změnila? Beate Ircik, geborne Jarcap, tak mne zapisuje zprávce ve dvoře. A potom jsme měli celý den volno. Vytřepali a vyžehli jsme si šaty na zítřek do práce. Potom jsme se zvědavě rozhlíželi kolem. Prostorný, umetený dvůr, vybílené budovy, maštale, chlevy, všude světlo a čisto. Tak to je tedy místo, kde si teď budeme vydělávat chleb na vezdejší? První dojem nebyl špatný. Večer šli jsme brzy spát. Byli jsme ještě unavené a nevyspané z dlouhé cesty. Lehko se to však řekne spát. Horší bylo usnout. A já usnout ne a ne. Stále jen vzpomínám, co jsem ještě zapomněla mužovi vysvětlit. Jestli bude dbalý, aby zbytečně neutrácel a kupoval jen to nejpotřebnější kopřivě. A také mě znepokojovalo, že tam do té mojí domácnosti bude mít teď volný přístup tchyně a šmagrová. Tak jsem je obě dobře prohlédla, jsou podlezavé a falešné a můj muž není ani trochu jiný. Matchyně se v poslední době dovedla snadněji uživit než já. Neměla malé děti, lenivého muže. Našla si vždy nějakou nahodilou práci, chodila manželce jednoho četníka prát prádlo. Domů si donesla pár halířů i něco od jídla, kdyby aspoň ty lidi nepomlouvala, ale to nenechala na té české rodině jedné nitě dobré. Do oči však jen pochlebovala. Kolikrát před nimi hlasitě zdůrazňovala. Panačku, my jsme moravci a zatím doma s mými malými dětmi když nikdo neslyšel, jenom po německu. Já jsem mluvila s dětmi a s mužem po našemu. Tak, jak jsme mluvívali všichni vždycky v pastušku i v dědině, když jsme ještě patřili k německu a o nějaké republice jsme neměli ani zdání. Ale dnes, zdá se mi, bude i mou povinností chválit tu zemi, která mi dává práci. Čí chlebíš, toho píseň zpívej, říká se. A či bych já nechválila republiku, kdyby mi dávala aspoň trochu slušný život? K čemu všemu vede cesta přes žaludek? Takové názory nemám jen já, ale mnoho z těch, co jsme tady. Kdyby nám dokázal někdo, že nemáme pravdu, všichni se ještě dnes vrátíme domů, domů, domů. Je tak krásné pomyšlení, že na Vánoce se zase všichni vrátíme domů. Jsme tu první den pro pána a už toužíme po domově. Ale kde jsou Vánoce? Je teprve březen. Dvůr, kde jsem byla zaměstnána, měl asi tři tisíce jiter. My hlučiňačky jsme byli oblíbené a chválili nás pro pracovitost. Ubytovány jsme byli čistě, a vzdušně a byli jsme spokojeni se mzdou i s deputátem. Každý týden jedna z nás vařila pro všechny. Za nějaký čas jsme zjistili, že v sousedním dvoře je také mnoho sezonních robotníků a že tam jsou zaměstnáni Poláci a Polky. Když jsme se trochu seznámili, přicházeli jsme jedni ke druhým v neděli odpoledne na besedu. Když přišli k nám Poláci, vždycky sebou donesli harmoniku. Pracovali jsme denně, deset a když bylo třeba i více hodin. A zemědělských strojů jsme měli tolik a takových, jaké jsme doma neviděli. Dělali jsme v úkolu a tak večer jsme byli jako polámaní. Já jsem nejvíce tesknila po dětech a posílala domů všechny peníze. Mužovi jsem dávala vědět, kamarádka to za mne psala, aby ukládal peníze na zimu. Až přijedu domů, že si koupíme a zabijeme prase. Muž občas odepisoval, že dobře, dobře, všichni domaže jsou zdraví, vzpomínají na mne. Ale co mi po nich po všech bylo, měla jsem na mysli jen děti. A jen po nich jsem tesknila. Byli jsme ve dvoře samé mladé dělnice. Mě pomalu táhlo na třicítku, ale pochlubím se, každý mi hádal míň. Připadal jsem si zase jako svobodná a když mne jednou v neděli jeden mladý Polák políbil, ani jsem se nebránila. Při práci mne zprávce dával za vzor, ale já se proto nevynašela nad jiné. Věděla jsem, jsme my lidé každý z jiného těsta a není každému dáno zvládnout tutež práci stejně dobře a rychle. Vždyť jsem se vám přiznala, že já sama pořádně neumím číst a psát. Všichni ve třídě se učili snadno, ale mi učení nešlo. Za to práce na poli se nebojím. Proto také v úkolové práci jsem byla vždycky první. A bylo mi líto těch, kteří ať se snažili, jak chtěli, přece mi nestačili. Tak jsem odskočila na jejich řádek a pomohla jim. Jak se nám v cizině zdál ten první měsíc dlouhý, ale jak roboty přibývalo, ubíhaly ty ostatní týdny už mnohem rychleji. Proč nepřiznat, že jsem se stejně jako ty svobodné těšila na každou neděli, nejen na odpočinek, ale i na toho svého milého, trochu neohrabaného, ale tak poctivého a pracovitého Poláka. Kolikrát jsem vyslechla úsměchy, že Poláci jsou zaostalí, ale já bych to neřekla. Ti, co pracovali v sousedním dvoře, byli tady jako zakřiknuti, ale věděli toho o světě víc než dost. Pro pána. Tím, že se nikdo nad jiné národy povyšeně nadýmá, tím ještě nedokazuje přednost svého vědění. A já jsem Moravka a mám Poláky ráda, ale to jsem trochu odbočila na jinou cestu. Chci jen dopovědět, že ten zdlouhavý rok vlastně ani nebyl tak dlouhý. Uběhl nám dosti rychle a my se už všichni zase těšíme domů. Já se hlavně těším na děti. A tak se jednoho dne ocitáme zase na Vupertalském nádraží. Každá z nás je obložena balíky, pytlíčky, to si každá veze domů deputát, který jsme nespotřebovali a tak čekáme na vlak. Přišli se s námi rozloučit i naši přátelé ze sousedního dvora. Můj známý Polák mi hladí ruku a tak nějak tichým a zastřeným hlasem se vyptává, Zda přijedu příštím rokem opět. Přijedu, ujišťuji ho, a jsem přesvědčena, že si cestu doma opět prosadím. Když jsem už nastupovala do vlaku, obejmul mě a zase políbil. Viděli to všichni a celou cestu podezíravě na mě zahlídali. Doma překvapení a jako vždy nepříjemné. Muž za mé nepřítomnosti hospodařil tak, že všechny peníze utratil. Moji chlapci byli bledí a nedoživení a peněz bylo teď třeba na věci důležitější. Otop, obuv, oblečení, nájem nezabit, hotovost, kterou jsem přivezla, byla brzy pryč. Pro Boha, jak si muž tak hospodařič vyptávám se muže. A přiznávám, nejraději by ho zmlatila. Vymlouval se, mluvil nesmysly a že prý jsem první den doma a už dělám křik. Moji milí chlapečkové plakali a choulili se ustrašeně k němu. A ráno, když jsem jim navařila mlečnou polevku, nejedli. Chtěli rohlíček a salám. Nedostali nic, plakali a zase šli za tátou. Muž to viděl rád, chlácholil je, že máma je nemá ráda a vedl ještě jiné nerozumné řeči. Teprve, když si chlapci zvykli na pořádek v jídle, začali jim tváře pěkně červenat a baculatět. A to byla moje radost i potěšení. Celé ty tři měsíce, co jsem byla doma, byly mrzuté a haštěřivé. Peněz nebylo, a tak jsem sáhla na úspory na knížce. Byla jsem ráda, když se blížil čas odjezdu. Ale muž se mému odjezdu postavil na odpor. Buď to, že pojede také, nebo nepojedu nikam. Donesli se mu snad řeči, že jsem tam ve světě stykala se s oním Polákem. A tož prohlásil, že chlapce si vezme na starost jeho matka. Půjdou přece do školy a tak nebude s nimi tolik práce. Trval pevně na tom, že pojede se mnou. Nebylo mi to vhod. Věděla jsem, že mého muže nebude práce na poli bavit a že budu mít s Lenochem po celý čas jen trápení. A pak ještě měla jsem v srdci opravdu tajnou touhu být sama s tím hodným pracovitým člověkem, jakým byl Polák, kterého jsem loni poznala. Jeho ruce byly celé z mozol na těle, popukané, opálené a přece byly tak teplé a jemné. Uvědomila jsem si to, když se loni se mnou loučil a ruce mého muže protivně hladké, měkké, tvarohovité. Chtěj, nechtěj, vyjednala jsem si tedy povolení i pro muže. Přijal všechno jako samozřejmost a když jsem poslední peníze z knížky vyzvedla na odjezd, snažil se mne přesvědčit, že bychom měli jít aspoň spolu na jeden vesnický bál. Taková lehkomyslnost, říká mu, ale ve skutečnosti si myslím, spěš půjdu bez tebe do pekla. myž s tebou na bal. A všechno pohrdání a nenávist soustředují do této myšlenky. S těžším srdcem než loni odjížděl jsem začátkem března znovu od dětí. Odjíždělo nás tenkrát ještě víc. Z Hlučínska už několik set lidí. A já jsem začínala mít tehdy jakési pochyby o tom, jak to vlastně s tou nezaměstnaností je. Věděla jsem, že v říši je nezaměstnaných víc než dost, ale nás cizince, zejména z Hlučínská, tam zaměstnávají a dokonce tam máme na práci jakési přednostní právo. Proč jen to? Ale potom jsem si řekla, že si tím nebudu lámat hlavu. Na to ať dají odpověď ti, co řídí státy. Ve vlaku jsem seděla vedle svého muže, ale zamlkla, takřka bez jediného slova jsme proseděli dlouhou jízdu. V duchu jsem se smířila s tím, že jede se mnou. Dva výdělky dají víc než jeden. Příští zima, budeme-li zdraví, bude už jistě lepší. I ta zabíjačka u nás určitě bude. Ať mají naši chlapci roztomili taky jednou radost. A nebudu jim v ničem bránit. Ať se těch dobrot dosyta najedí. Chudáčkové mojí. Matka patří k dětem a ne, jak to musím dělat já, byt tak dlouho a tak daleko od nich. Kolik podobných myšlenek mi cestou táhlo hlavou, můj muž zatím bestarostně spal. Opíraje se o mé rameno. Čertě vzal, zlořečila se mu v duchu. Potom jsem si řekla, co kdyby přece jen začal dělat dobrotu. Dovedla bych potom zapomenout na všechny roky nedostatku a bídy, na všechna příkoři, která na mě vzpáchal. Dovedla. Ale to by se z něho musel stát docela jiný, pracovitý a poctivý člověk. Pracovitý. To bylo to hlavní. Kdyby se takto změnil, kdyby. Za nesčíselného množství podobných úvah dojeli jsme do Hupertálu. Ve dvoře jsme dostali pro sebe malou světničku a potom dva měsíce trpělivého vysvětlování a pomáhání. Podívej se, tak se to v úkole dělá, aby nám stačil. Podívej se, tak si k tomu stoupni, aby ti to šlo snadněji. Podívej se, tak si to ulož, aby ti to nespadlo. A podívej se tak a tak marné všecko. Podívej se, marné všechno vysvětlování. Hodinu dvě pracoval a potom už jen tak, aby mu den ušel, ale neušlo to zprávci. Po třech měsících mu vytkl, že je lenoch a z práce ho vyhnal. Totiž zavolal si mne i mého muže do kanceláře a tam mu řekl. „Herr Ircik, jste propuštěn. Potom ještě dodal, že lituje mne, jak vedle něho dřů jako kuň. Doslova tak to řekl. A můj muž se ani nezačervenal. Dokonce uštěpačně mu řekl, že jel se mnou jen proto, abych si tu zase nenašla galana. Ale dřít, že nepřijel. A je dokonce rád, že pojede domů. Lenoch byl a nezaměstnanost doma udělala z něho ještě většího povaleče, než byl. Teď jsem musela k jeho malé mzdě přidat ještě ze svého zárobku peníze na cestu. Já hloupa. Tolik jsem se těšila, že budeme mít letos dvojí vidělek. Vyprovodila jsem ho na nádraží a přeslechla jsem jeho domluvy, abych si s tím Polákem nic nezačínala jak se mi potom ulevilo, když vlak s ním zmizel. Stává se, když dva na sebe myslí, že se sejdou. Michal, tak se jmenoval můj známý Polák, se dověděl, že můj muž odejel. Přišel do našeho dvora hned následující neděli. A červenal se tak rozpačitě, když se mnou mluvil, že i slepý by poznal, co v tom vězi. Šli jsme spolu ven do polí. A Michal se mi svěřoval, jak nám nestále myslel, a já mu říkala totež. On pověděl, jak prožíval zimu ve své chalupě až kde si upoznaně a kolik má ušetřeno. A já jsem se mu svěřila, jaké je to u nás. On mlčel jen ve svých dlaních držel moji ruku. A já jsem opět viděla ty jeho drsné, popukané, opálené a přece tak vlhé ruce. A s nelibostí jsem si vzpomněla na ty měkké, syrovité, hladké ruce mého muže. Když jsme se k večeru vrátili, byli jsme už jako muž a žena. Během měsíce přešel Michal ze sousedního dvora na náš dvůr. Kdo čistý, ať hodí po mně kamenem. Michal mi rozuměl. Michal pracoval, Michal mi pomáhal a tak jsme se společně snažili čelit životu nebo aspoň vyjít s ním po dobrem. Ve dvoře se dobře vědělo, proč se Michal přestěhoval na práci k nám. Správce nic nenamítal. Michal byl člověk, který se nevyhýbal žádné práci. Vykázal mu komůrku v ustáji. Já jsem tam potom uklizela, Michalovi vyprala, uvařila a také jsem tam spávala. Umiňovala jsem si, že budu mužovi posílat jen tolik peněz, kolik bude nejnutněji třeba. Až pojedu na Vánoce domů v Rativoři, nakoupím chlapcům pořádnou obuv a oblečení. Však šmugleři mi už to přes hranici propašují. Byla v té době řížská hranice mezi Křenovicemi na Pruské a Chuchelnou na československé straně. A v naší dědině bylo šmuglerů, že byste žasli. Ti se živili jen pašováním. Tak tomu bylo při hranici od nepaměti. S Michalem jsme si večer zpřádali plány. Můj muž nikdy pro rozumné hovory nebyl, ale Michalovi a mně nebylo žádné hloupé řeči potřeba. I o rozvodu jsme jednou mluvili. Michalovi jsem řekla, že já své děti nikdy neopustím, že od nich nikdy neodejdu. Kdyby snad muž svolil k rozvodu, že by Michal mohl přijít za mnou, ale věděla jsem, že muž nikdy k rozvodu nesvolí. Svěřila jsem se mu také s tím svým hloupoučkým snem. Mít chaloupku u vody. A jak je to možné, Michale? Celý život se o to snažím a dřu a nedokážu to. Michal mi hladil ruce a utěšoval mne, že by ta chalopka určitě byla, kdybychom to chtěli my dva. Ale ta hora překážek, co leží mezi námi, před úřady a lidskou společností nejsme svoji, a proto ani jeden, ani druhý nemáme příliš velkou naději. Co si o nás vykládali ve dvoře ostatní, to nás ani tak netrápilo. Byli jsme se všemi za dobře a nemíchali jsme mezi žádné klepy. A tak zase uběhl další rok. Když se blížila doba odjezdu, bylo mi nejvíc líto toho, jak se každý na ten domov těšil a já, já se jen bála. Nic se nevyboj, říkala mi kdysi má hospodyně. Co má přišť, to přijde. A přišlo. Zima byla tu. Ať se všem ostatním zdálo čekání na ní tak dlouhé, mi a Michalovi přeletěl ten čas velmi rychle. Loučili jsme se na nádraží, nastupovali do vlaku, jízda domů. Viděla jsem na všech tvářích sám úsměv a světla v očích. Slyšela jsem žertování i písničky. Zpívalo se moravsky, německy, jak komu napadlo. Ve všech byla veliká touha po domově. V Ratiboři si každý nakoupil, čím chtěl způsobit radost svým milým, Věci předal pašerákům, kteří už na nádraží čekali. Potom už každý spěchal, aby stihl nejbližší vlak, jen aby už byl doma. Nakoupila jsem pro chlapce obleky, bodky, tchyní a švagrove jsem koupila po zástěře, mužový svetr. Všechno jsem svěřila známé pašeračce. A potom jsem si velmi toužebně přála, aby mi ujel vlak. Necítila jsem v sobě žádné touhy po domově, jedině děti mě táhly, jen aby mi vlak ujel a já se vrátím znovu do města. Budu tam chodit od výkladu k výkladu, u každého postojím a budu si zase přát, aby mi ten další vlak ujel. A chtěla bych přijet domů tím vlakem posledním, a chtěla bych vystoupit na nádraží samotinka sama. Vím, že když pojedu tímto vlakem, bude u nás na nádraží plno lidí, každý přijde uvítat ty své a potom, potom se každý zadívá na tu bejatku Jiříčku, bejatku Jařábku, bejatku z Pastuška. ju? tam je, to je ona. Má tam ve světě galana. A tu má dvě děcka, chlopa svojeho tu má. A ještě se jí druhého zachčelo. A je to Polak. Z mého tajného přání nebylo nic. Pašeračka se ode mě nehnula a potom řekla, už píska, poč. A já jsem šla. Nastoupila jsem poslední a bylo mi k smrti úzko. Ach, kdyby tak ten vlak nikdy nikdy se mnou nedojel. Jak jsem předvídala, na nádraží bylo plno lidí. Dívala jsem se po dětech a zahledla jsem je. Jak jsou ti moji chlapečkové vytáhli a bledí. Byli na nádraží, ale nevztahovali po mě ruce tak radostně, jak jsem si to přála. A byli hodně plaší ke mně, když se je líbala a potom přistoupil ke mně můj muž. Lacině navoněný, napomádovaný a ulízaný. Na zápěstích měl štulpy, na krku nevkusnou, křiklavou vázanku a okatě mě líbal. Věřili byste tomu? Uhodla jsem hned, která bě a hádala jsem správně. Můj muž se mi chtěl zalíbit, proto se tak vyparádil. Věděl už zas velmi dobře, že jsem tam ve světě žila s Michalem a bál se, že se už vůbec nevrátím. A bál se toho hlavně proto, že by musel plivnout do dlaní a na děti vydělávat sám. A také snad proto, že mu snad konečně o mě šlo, protože mě měl rád. On totiž, abych aspoň na jednu jeho dobrou stránku ukázala, na žádnou jinou ženu nemyslel. I přes mou nevěru, o které věděl, mi zůstával věrný. K zlosti i smíchu byla mi taková upřímnost, ale přála se mu z celé duše ten jeho strach, tu jeho obavu. Otravil jsi mi život, měj ho otravený tež. Těch dalších sedm let, které potom nasledovali, nevím. Nevím, pochopíte-li mě, a snad to ani nebudu umět povědět tak, jak bych to povědět chtěla. Na jaře jsem odjížděla do Německa na práci do dvora, kde jsem žila s Michalem. Na Vánoce jsem se vracela se svým vidělkem k synům a mužovi. Byla jsem ženou dvou mužů. To je ona, tam co jde. To je ta bejata jařabka, ukazovali si lidé nam neprstem. Ale měla jsem pevné nervy a snášela jsem to. Za těch sedm let jsme neušetřili ani na tu zabíjačku. Neškulí na chalupu. Děti si mne tuze nevážili. Neslyšeli o mě nikdy nic dobrého, ale potřebovali mě. Moje peníze. Nevím, byli během celých desíti let můj muž alespoň dva roky nějak zaměstnan. Pracoval jen na hodile. Chvilku tu, chvilku tam. A jeho výdělek nestačil, jak se říká, ani na slanou vodu. Chlapci dospívali, vyšli školu a zase přibyla starost. Kam s nimi? Do učení se nedostali. Pracovali též jen jako příležitostní nádeníci chvíli v Ostravě, zase pár dnů někde u Ostravy, ale já je měla stále stejně ráda a oni to nevěděli, oni to nechápali. Mateřskýma uplakanýma očima sledovala jsem jejich záliby a snažila se jim ve všem vyhovět. Brzy jsem spozorovala, jak se ti dva chlapci od sebe liší. Začínala jsem se o ně bát, a nevěděla jsem, proč se bojím. Jeden z nich byl krásně urostlý, ale nezdílný, stále tak trochu zachmuřený. A mně se zdálo, že necítí lásku ani k svému otci. Čím to je a proč je takový, ptala jsem se sama sebe ustaraně. Druhý měl obličej jemný, řeči a chování stále dětské a zdávalo se, že hodně trpí tím naším rozháraným životem v rodině. A o toho svého synáčka jsem se velmi bála. Ani vysvětlit jsem si nedovedla, proč na něm tolik lpím. A jen moje ruce vydělávaly jim na chleba, na šaty. To se o mě všeobecně vědělo a to mi také dodávalo jakéhosi sebevědomí. Věděla jsem, že je dost lidí, kteří se mne zastávají. Nechce byč, tak dřič a o všecko se starač, jako ona bejatka, to by nerobila žádná jiná matka. A proto bylo také dost těch, co mnou nepohrdali. A na ulici dovedli mě vlídně oslovit a v zimě i na besedu pozvat. Nechodila jsem však nikam, Měla jsem každou zimu dost práce, nadpletala jsem synům ponožky, nebo pletla nové, spravovala prádlo, chodila jsem do lesa na šišky nebo na klesti, aby bylo čím topit. A když jsem byla v lese, kolikrát mi i do smíchu bylo, když jsem si vzpomněla na své mládí, na to, jak jsem hleděla z pastuška celé dny na ty lesy a snila o tom, že si tam jako bílá nevěsta v závoji půjdu pro svého ženicha. Já bejatka spastuška. Každou zimu jsem naléhala na rozvod, ale muž nikdy nepřivolil. S tchyní a švagrovou jsem mluvila jen tolik, kolik bylo nutné. A když mi přišli něco vytýkat, mlčela jsem a neřekla ani jediného slova. Věděla jsem, že tím je víc pokořím. Ostatně oni neměli také na ružích ustláno. Žili z ruky do úst, jako můj muž. A tak i oni svorně přikládali všechnu vinu republice Čechům. Neměli se nás brač. Jak nám neměli, co dát rač, Ale do očí českým úředníkům a lidem jen pochlebovali. Tak se psal rok 1937. Neklidný a nasvědčující, že se boří ustálený svět. Hitler prohlašuje, že chce to a to a ještě i to a ono a to, že mu také ještě patří. A jeho věrní mu ve všem přizvukují. Tu poslední zimu se i v naší dění zdravilo potajmu tajmu Heil Hitler. Snad, abych to měla dělat tež tak, pracovala jsem už přece tolik roku v Německu a záchraňovala tak rodinu před nedostatkem. Ano, to byla pravda. Jenomže tam pracoval také Michal. A ten všechny ty roky mi jen říkal, že Hitler je hloupý freiter, který doveden hlučně hrombat. A také ještě mnoho jiných věcí mi říkal. A já jsem se tomu divila, jak je možné, že Polák se dívá na Hitlera docela jinak, než ti, kteří se u nás dušovali, že moravsky sice mluví, ale německy cítí. U takových byl ten frajter bohem a pro takového boha začínali pomalu i zapomínat, že by měli být především rozumnými lidmi. V naší dětině je krásná škola, byla postavena teprve za republiky a stála několik milionů, ale kdybyste se tam tenkrát byli podívali, viděli byste, že je téměř prázdná. Chodili do ní jen děti takových rodičů, kteří nedostávali z podpůrných cizích spolků peníze, aby děcka mohli posílat do německých škol ve vzdáleném městě. Snad to sem ani nepatří, abych se o tom zmiňovala, a snad tomu ani dobře nerozumím, ale když jsem o těch věcech mluvila s Michalem, řekl, že to je všechno jen propaganda a že se za ní skrývá mnoho lží. Michal mi tehdy poradil, abych si povšimla, kolik mezi námi pracuje Němců, rozumných lidí, ať již jinak Hitlerovi neřeknou než bezcharakterní lump. Ale o takových věcech mluvíval se mnou Michal hodně potichu. Nahla se to říkat nesmělo. A také mi přikázala, přikázal, abych před jinými o tom všem pomlčela. Práce na poli šla tak, jako všechna předchozí léta. Chceš-li vydělat, musíš přitáhnout. Správce nás zbytečně nehonil. Šafář nestal nad námi z holí, ale nadřeli jsme se někdy tak, že večer celé tělo bolelo. Na Michalovi jsem poznala, že ho trápí nějaká starost. Býval zamlklejší a vážnější než dříve. Někdy jen tak nadhodil, že jistě bude vojna. Zůstala jsem jako opařena, Nep nechápala jsem proč. Kdo by se, prosím tě, na světě byl? Vyptávala jsem se. Michal jen krčil rameny. Že snad Německo a Československo, nebo možná Polsko a Německo, nebo všichni dohromady. Ale v tom všem má Hitler svoje prsty. Měla jsem té první války dost a o druhé jsem nechtěla ani slyšet. Ale Michal mne vybídl, abych s ním zašla někdy k večeru do města a poslechla si tam rozhlas. Nechtěla jsem tam jít. Jsem ráda, když nemusím na žádnou válku myslet. Máš pravdu, Michal na to, ale uvidíš, že Hitler bude tak dlouho řvát, až rozevřve celý svět. A potom jsme už po večerech častěji mluvili o válce. Neslyšela jsem to ráda, a často jsem se snažila zavést řeč někam jinam. Ale vždycky se mi to nějak vysmeklo a zase mluvilo o válce. Potichu, šeptem. A tehdy byl Michal zvlášť opatrný. Na našem dvoře jsem neviděla nějaké zvláštní nadšení pro Hitlera. Správce i šafáře jsme zdravili dobrosrdečný Morgen a oni nám odpovídali také tak ale jednou byla v rozhlase nějaká slavnostní řeč. Všichni jsme museli jít jí vyslechnout. A tam jsem slyšela někoho hrozně křičet a nadávat na Československo. Říkal, že Inder Čechaj je už taková bída a hlad, že lidé od hladu pojídají psy a kočky. Šeptám Michalovi, že to přece není pravda. Kdy jsi v pastušku? Ano, tam si občas pataček nějakou tu kočku upekl. A prohlášoval oni, že je to ta nejlepší pečinka. Ale to bylo dávno, ještě před první válkou. A my jsme tehdy ještě byli v Prusku. Michal mi šlapl na nohu, aby mlčela. Na řečništi dál spílali Československu, že chce napadnout dříši, že u nás zbrojí a v těch a v těch místech, že se už opevňuje. A v těch a v těch místech se ještě opevnění bude stavět. Ano, opevňuje se, tam v duchu. A našlo tam dost našich lidí zaměstnání. Ale vím, co si mezi sebou vypravují. Povídají si, že jsou pevnosti stavěny dobře, má velmi dobře a takové, že nikdo nedobude ale že Hitler se nezastaví ani před nimi. Večer se vytává Michala, jak je to možné, že se tu o těch opevněních všecko tak dobře ví. A Michal říkal, že v Německu měli plány těch opevnění ještě dřív, než se v Československu začala stavět. V tom, že byla nějaká zrada. Och, to byly pro mě hodně nepochopitelné řeči, ale Michal toho nedbal, a každý večer mne poučoval. Bylo to pro mě těžké, ale přece jsem mnoho pochytila. Nebylo mi tehdy jasné, že tento rok jsem tady s Michalem naposled. Věděla i viděla jsem, jak touží po své vlasti. Celá tvář mu zkrásněla, když mluvil o Polsku. Je skutečně ta země tak prostince milá, Polky a Poláci ze sousedního dvora byli zrovna takový jako Michal. Tož asi je. Když se blížili Vánoce, Michal se mne často pokoušel přimět k tomu, abych odjela s ním. Nemohu, Michale, není to možné. Nemohu od dětí. že bych se také nedovedla navždy odloučit od svého domova, to jsem mu neřekla cítila jsem, že i já mám ten svůj rodný koutek ráda. Jenom jsem to neuměla tak pěkně povědět, jak to dovedl Michal. Když Michal pochopil, že přemlouvat mne je marné, mluvil už jenom o loučení. Byly to velmi truchlivé dny, ty před naším rozchodem. A budoucnost byla tak nejistá a temná, žádný z určitosti nevěděl, co bude dál. Poláci ze sousedního dvora odjížděli domů toho roku o týden dříve než my. A Michal odjel s nimi. Na památku dala se mu ten stříbrný tolárek, co jsem stále nosila na krku. Vážně a smutně jsme se políbili, tak jak jsem o několik roku později viděla se líbat mladé židovské manžely u nás doma na nádraží, když byli odváženi do osvěti mi na smrt. Michale, Michale, konečně jsme jeli domů i my. Bylo na zase kolem dvou set, svobodné i vdané. Nedovedu dopodrobna povědět, a osvětli to rozmanité mínění a názory nás všech, co je černé a co je bílé. Ještě předtím, než jsme odjížděli domů, museli jsme znovu vyslechnout rozhlas. A zase ty nadávky na Československo. Kde je pravda a kde je lež? Měli jsme toho všichni ještě i ve vlaku plnou hlavu. Doma na nádraží čekalo na nás zase plno známých. Tu a tam se ještě někteří dívali na mne podezřívavýma očima, ale bylo vidět, že všechny zaměstnává něco důležitějšího. Všichni se vyptávali, jak to vlastně vypadá v říši. A nadšenci Hitlerovi, kterých tu bylo dost, ti zase chtěli slyšet, přijede-li je Führer vysvobodit můj muž se mne po uvítání také tak dotazoval. Moji synové byli ještě vytáhlejší a blečší. A byli v šatech, které jim už zase byly malé. Zima potom ubíhala v samé nejistotě. Bude vojna už na jaře nebo až na podzim. Bylo mi úzko, když jsem poznávala lidi, kteří jako by se války už dočkat nemohli, v mé domácnosti bylo zase smutno. Někdy na večer, kdy mne už bolela záda od herbení nad pletením, vyšla jsem chvilku ven. A samovolně, aniž bych na to myslela, vždycky jsem došla k vodě, k pastušku, bydleli tam lidé, které jsem už neznala. A ostychala jsem se tam k ním vejít. Ale táhlo mne jsem na pořad. Opřela jsem se aspoň o chatrný plutek, abych se mohla zadívat do vody a na lesy. Když svítil měsíc, bylo odtud dálky vidět jako ve dne, ale i když nesvítil, bylo to krásně. Pro mě velmi krásně. Jediné místo, kde jsem se cítila tak bolestně šťastná. Tu jsem strávila mládí v bídě a ohladu, ale jak mne posilovala vzpomínka na všechny ty kuďasy, kteří tenkrát se mnou žili v pastušku, jak mne posiloval ten čarokrásný kout. Takový není nikde na světě. Tak se mi to vždycky zdálo. A zase přišla zima a zase bylo třeba se chystat na cestu. Ale to jsme už všichni věděli, že letos jedeme naposled bude vojna. Na nádraží mne vyprovázeli muž i oba synové. A tam jsme si teprve při loučení dokonale všimla, jak se ty mé děti od sebe liší. Jedny oči byly mírné a tiché, druhé, jako by v nich probleskávalo něco zlého. Děti, moje děti, myslím si, jak je mi z vás těžko. Každý z vás to jednou pochopí, ale který z vás mi tu nelásku vašemu otci odpustí? Rozplakala jsem se. Když se vlak hnul, viděla jsem, že ten neklid a nejistota, co byla ve mně, leží na nás všech, kolik nás ve vlaku bylo. Dojeli jsme na staré místo a tam už na nás čekali. Rozdělili nás do každého dvora polovičku, protože řekli, Poláku přijelo letos méně. Michal také nepřijel. A začala zase práce, jako začínala každým jiným rokem. Jen správce a šafář nám občas řekli, že my, co jsme z Hlučínska, budeme brzy osvobozeni. I oni tedy v, uvěřili v Hitlerovou šťastnou hvězdu. A je haj Hitla jsme zdravit nemuseli. Mně se dokonce několikrát zdálo, že správce to ani rád neslyšel. Kabonil se vždycky, když nás šafář volal, a to letos častěji než loni, abychom si šli poslechnout rozhlas. Ale bylo vidět, že i ten šafář nás volá, protože musí. A v rozhlasu nás vyzývali, abychom vytrvali, že chvíle našeho osvobození se blíží. Ale nebylo tu teď Michala, který by se po tajmu z toho vysmál. Kolikrát jsem si později řekla, jak daleko pevnější víru a pravý opak toho, co hlásil rozhlas, měl ten člověk, než jsem měla já. V květnu se nám zdálo, že uslyšíme řinče zbraně, ale zas nastalo utišení. Ovšem tomu jsme už porozuměli všichni. To bylo jen utišení před bouří. Sečeme, sušíme, sklízíme, ale řeč se už netočí kolem práce jako jiné roky, jen kolem toho, co visí ve vzduchu. Byli jsme tu sami robotníci a robotnice. A nikdo z nás o tom všem dění neměl správného ponětí. A proto po většině přijímali jsme všechno tak, jak jsme to slyšeli z německého rozhlasu. V září to vypuklo. Rozhlasem přikázali, abychom si horem pádem balili rance a jeli domů. Hlučinsko a Sudety budou osvobozovat. Co to je Sudety? Nevěděla jsem to dobře, že pri my budeme mít práce dost a pěkné vidělky doma. No, bude-li tomu tak, tož by se Michal velmi milil. Když jsme odjížděli domů, loučilo se s námi i několik Němců. A ti na rozdíl od těch uřvaných, který v našem dvoře nebylo málo, řekli před námi to, co mi kdysi pravil Michal. Totiž, že to všechno je jen krutá komedie. Jeli jsme zase domů čím blíže jsme dojížděli k hranicím, tím se nám zdálo nadšení u lidí větší. A vrati boři samé. Ne, to mi nešlo na rozum. Byl tam celý vojenský batalion, říkali se mu Frajkor. A většinou to byli chlopy, co utekli od nás do rajchu. Ti nás vítali, hulákali a zpívali, a někteří z nich už měli celá prsa oplíškovaná. Za jaké hrdinství to pro pana dostali, divím se, když nepadla ještě ani rána. Nerozuměla jsem tomu všemu a ptala jsem se známe, co to všechno znamená. Jen a ti to vysvětlí tvůj muž, řekla mi tajemně. A tak jsem se dověděla, že mezi utečenci nespokojenci, co se dali do frajkorpsu, je i ten můj nerobíš. No tomu je to podobné, říkám si sklesle. Kde se pracovalo, tam ho nikdy nebylo, ale kde se mudrovalo, tam byl vždycky. A znovu mi napadlo, jak se kdysi potměšile a ulisně choval doma k Čechům. Chodila jsem po Rativoři jako na když jsem po chvíli potkala druhou známou, potvrdila mi rovněž, že tu kde si zahledla mého muže a abych nemluvila moravsky. Jak jsem tak bloudila městem, za velkým rinkem jsem znenadaní na něho narazila. Prim nečekal na nádraží a potom hledal, kde se dalo. Jen mě zhledl, už ty jeho měkké syrovité ruce visely na mě. Už mě objímal a jen blekotal. Bejatko, Bejatečko, Robečko! A hned drmolil, co jsem už všechno znala z rozhlasového povykování. Že teď už bude u nás dobře a že on pro mě dostane dobrou a lehkou práci doma. Pro mě? A jakou práci dostaneš pro sebe? Přerušila jsem ho vzdorovitě a nahlas a tu on sladce a jako když masla ukrajuje, mě upozorňoval, abych nemluvila tak nahlas moravsky. On, on, že jako frajkor, dostane určitě nějaké místo na dráze. Takový budou mít přednost. Přitom hlasitě pohnul puškou a hned zase vychloubal že brzy dostane i oblek a že frajkoři budou první, co budou střílet proti Čechům. Ty dokáže střílet leda ze zadku, myslím si, a při pohledu na něho jímal mě vztek. Ale on žvanil dál a že určitě dostane dobrou službu, bude snad kontrolovat lístky na nádraží a naši chlapci tež dostanou dobré zaměstnání, jsou urostlí a rovní, Půjdou třeba jako dobrovolníci k vojsku. Kdo ví, co všech ještě semlel, ale někdo mu důrazně poklepal na rameno a bite nur deuč. Já, já přitakal rychle a pochlebovačně zvedal hned ruku k pozdravu. V Ratiboři pak v narychlo postaveném lágru jsme potom zůstali tak dlouho, až už bylo černé na bílém, že je po vojně a Hitler, že to vyhrál a bude vyhrávat bez jediného vystřelu. To bylo jásotu. To bylo řevu, když pochodovali městem ti ometálovaní hrdinové a stovky hakových křížů vlalo jim nad hlavou. Jak jsme se dostali z Ratiboře domu, to ani povědět nedokážu. Pro tu záplavu praporu vlajících od městské věže až ke kurníku na našem dvoře, proto množství hakových vlajek jsem nic neviděla. A doma na nádraží zase vítali náš vlak nadšením, křikem a ochraptělým zpěvem. Byla jsem tedy zase doma. Snažila se přivyknout životu, jaký byl a jaký se jevil všem i mě neměnitelný. Viděla jsem, že mnohým se ještě stále blízkají na prsou metály. Znala jsem je a věděla dobře, že to jsou jen takoví, kteří si přičítali zásluhy, jež si sami vymysleli. Nemohu tvrdit, že byli u nás všichni takoví blázni. Vím, že tu bylo a žilo i tenkrát mnoho lidí rozumných, kteří nad všemi těmi nesmysly zamišleně kroutili hlavou tak jako i nad tím, když pověstní místní hrubian a rváč Trunčík sehnal tlupu zořivců a šel s nimi do blízké moravské vsi pokojným lidem nahánět strach. Tam se vychvaloval, že to on podpalil v září Českou hasičskou zbrojnici a Českou školu. Mým synkům bude 17 let. Jeden bude brzy vyučen zámečníkem Druhý stále ještě není ničím. Rád si jen prohlíží obrázkové časopisy a vyparáděnými SS. Slychávala jsem kdysi Michala, jak o nich mluvil, jen s odporem a hrůzou. Och, a mě bolí z toho srdce. Můj muž skutečně kontroluje na nádraží lístky a všichni jsou nějak zaměstnání. Já pracuji v kuchalné v továrně, kam denně dojíždím vlakem. Děláme tam něco, o čem se nesmí mluvit, a z čeho mám po určité době rezivý vlasy. Vidělky jsme měli obstojné a mi se dokonce v té době zdálo, jako by začínalo být víc peněz než jídla. V březnu říše osvobodila zbytek republiky a život by ti zase jako by přibylo. No ale kaj se tu tého telej naraz vzalo, ptali se tenkrát takový, kteří si za nic nemohli zvyknout mluvit jinak než moravsky. To přece jsme dostali z zněla poučná odpověď. Ano, o Moravě se tehdy u nás prohlašovalo, že to bude obilní komora celého rajchu. Přišel srpen a s ním tažení na Gdaňsko. Jak to přijímali naši lidé? Ti zfanatizovaní, proroci s lskomyslným jásotem, nebojte se, si mají flinty enem na provazku. Němci jich pobijí baranicoma. Ale lidé rozumnější věšeli nad tím hlavy. Kdo ví, můj bože, kdo ví, a potom se rukovalo. Svolavací listky chodili i v noci. V té době jsem znovu a často vzpomínala na Michala. Michale, Michale, jak to asi je, můj předobry člověče. Ten očekávaný, šťastlivý konec mě přišel. Just si s flintama na provázku se ubranili tak, že udivili celý svět. A když už se bylo půl světa, jeden, jeden z mých synů dostal vojenskou uniformu. Johan, Johanku, zaplakala jsem nad ním a objala ho. Nepodíval se na mě, jen pyšně vypěl prsa. Byl v uniformě SS. Věděl, že mu sluší. Byl švarný a krásně urostlý tento můj syn. Och, plakala jsem, plakala, když se se mnou loučil, ale on byl ledově klidný. Ani slza se mu v oku nezaleskla. Můj muž a druhý syn šli jen tenkrát vyprovodit k nádraži, ale já jsem nemohla. Když se vrátili, byl druhý můj synáček velmi pobledlý a měl velké smutné oči. Johanek tež plakal, ptala jsem se starostlivě. Ni, neplakal, řekl zamyšleně. Och, kež by bylo oběma mým synům štěstí, přálo. Modlila jsem se tenkrát v duchu. Jen mě stále mrzelo a nešlo mi na rozum, proč se můj švarný syn hlásil tak ochotně k ezesákům. Vím, že jsem nebyla tom nejlepší matkou, jakou jsem měla být. Ale jak to všechno mohlo být jiné, kdybych nemusela od děti odjíždět do světa? A kdyby ovšem můj muž byl tak příčinný člověk, jako byl Michal? Po čase začaly i k nám přicházet listky polní pošty. To už bylo od nás hodně mladých lidí na frontě. A u nás se stále ještě věřilo, že vojna nebude dlouhá. Oh, kdyby je nebyla, to že mě jsem si přála ale byla. Byla a co všecko ještě mne čekalo. Netrvalo ani rok a už i druhý můj syn byl vojákem. Nevypovím, jaké to bylo pro mne bolestné. Při loučení se mnou lítostivě plakal a já ho objímala, líbala, žehnala mu, jako každá jiná milující a dobrá matka. Ne, ničí jsem se tenkrát nelišila od těch nejhodnějších matek na světě. Ba, trpěla jsem mnohem víc. Všechno na světě bych mohla ztratit. Jen ty, můj synáčku, abys mi zůstal. Opakovala jsem si stále. Muž mne tenkrát plísnil, že vyvádím jako blázen, že pro každého vojaka není kulka ulita, ale taková utěcha nestačila. Jak jsem si v té chvíli přála aspoň tomu synkovi mi nahradit všechno, odcem obrala jeho dětství. Abych pravdu řekla, i tento můj syn byl vždycky ke mně nesmělý a plachý. Ani on dlouho nevěděl, ke komu se přiklonit. Ale když mu přibývalo rozumu, pochopil, že já jsem pracovala a o ně se starala. Přilnul dokonce ke mně, a já teď jeho odchodem i toho svého posledního potěšení povzbudu. Vojna nebrala konce, celý svět se už byl. Na frontách padali vojáci, v koncentracích také umírali lidé. Dlouho jsem nevěděla, že jsou nějaké koncentráky. Když jsem toto slovo ponejprv zaslechla, nevěděla jsem, co to znamená. Ale pak už mi bylo jasné, že tam vraždí lidi všech národů. Co se asi stalo s Michalem? Ptala jsem se častokrát sama sebe sklesle. U nás se stále věřilo ve vítězství Hitlerovo. Aspoň většina lidí tak říkala. I můj syn od SS, když přišel poprvé na dovolenou, to tvrdil. Přijížděl na dovolenou dost často, míval vždycky čistou uniformu a v krátkém čase tež se mu na kabátě houpal jeden hákový metal. Jsem jenom prostá roba z pastuška, ale věřte, že nenávidím hákový kříž. To slovo kříž k tomu háku nepatří. Pod slovem kříž si představuji lidské trápení a soužení. Takový kříž, pod kterým se padá k zemi, mám i já. Jen si představte, jak mne bodají sny, když spočítám, kolik let jsem byla už ženou dvou mužů. Jen si představte, že stále svého muže nenávidím a často myslím na Michala. Ne, teď si už lidé neukazují na mne prstem, teď ve válku a každý svého soužení dost. Ale já mám víc času, abych si to vyčítala. A že jsem jenom tenkrát od muže neodešla. Když na Michala jsem nedokázala zapomenout, že jsem nevzala děti a nešla za ním. Aspoň bych byla z takového manželství něco měla. A můj syn by nebyl nastrojen do uniformy těch, o nich jsem tušila, že patří ke katovým holomkům. Po každé, když přišel ten můj Johánek na dovolenou, zdál se mi zamračenější a nezdilnější. Mluvil odměřeně a jenom na půl úst a s hruzou jsem zjistila, že pije. Silné lihoviny a jen tu nejsilnější zrnkovou kávu a kouřil tak, jak jsem ještě nikoho kouřit neviděla. Zapaloval si cigaretu jednu od druhé a kouřil i mezi jídlem, Polkl jednu, dvě lžice polevky, přitom dlouhý tah z cigarety. A to se opakovalo, až byl talíř prázdný. Tak to dělal i při dalším jídle. A zas ty nepřítomné oči s pohledem do prázdna. Nač myslíš a co vidíš, Johanku můj, trápí tě nějaký žal nebo zlá nemoc? Nikdy jsem takovou otázku nepronesla na hlas. Zkusila jsem v životě už mnoho zla a stále jsem se v ještě horšího obávala. Pozorovala jsem ho jednou, jak si přes den zdříml. Ve tváři mu škubalo každým svalem. Věřte, že i tohoto mého syna jsem pozorovala s něžnou mateřskou láskou. Věděla jsem, že mladý zdravý člověk by neměl být tak strán. Když já jsem byla v jeho letech, spala jsem, jako by mne do vody hodil. Ten jeho neklidný spánek nesvědčil o dobrém. Cítila jsem, že mezi mnou a mými dětmi, zejména tímto synem, Johanem, byl ustavičný jakýsi odstup. To zavinilo mé odloučení od rodiny, ale myslela jsem, že chlapci alespoň k otci budou mít více důvěry a s lečím se mu svěří. Ale zdá se, že ani můj muž si s chlapci mnoho nerozuměl a že i před ním se tajili se svými radostmi, žaly a starostmi. Snad Johan se tu a tam na otce občas obrátil a pověděl mu něco o sobě, ale já jsem se ve vlastních dětech nevyznala. A spíše jsem se o nich, o jejich životě, dovídala od cizích. Ať je už chválili nebo hanili. Bylo to těžké a trpké. A nezbyvalo mi, než doma mlčky přijímat život, jak šel. Ale oba chlapci mi dělali starost. Jozífek ten byl dobrý, měký synek, O Johana jsem se strachovala. Něčeho v něm jsem se bála, ale nenašla jsem nikdy odvahu, abych se pokusila proniknout k němu, k jeho srdci. Už jsem řekla, že jsem pracovala v kuchelné v továrně. Vyráběli tam něco pro válku, o čem se nesmělo mluvit a z čeho počase, že nám vlasy rezavěly a vypadávaly i já byla tím postižena a tak jsem do chuchelné přestala dojíždět. Znovu jsem vypomáhala u svých starých hospodářů na gruntě. Byla jsem ráda, když mi hospodyně potají nalila do čbánku trochu mléka nebo podmaslí. Vojna stále nebrala konce. Z méren už také nic nepřicházelo. Všechny okupované země byly už nacisty, jak se patří oškubané a muselo se šetřit se vším a na všem. Moji hospodáři měli dva syny, oba ženaté a tež oba na frontě. O jednom nevěděli už dlouho nic. Druhý po těžkém zranění dostal se do Zotavovny v blízkém městě. Hospodyně mě tam za ním putovala každou chvíli, s husou pod paží a s rancem na zádech. Chtěla, aby se tam syn co nejdále udržel, tož nosila podaruňky. Ale doma si museli ti dva stárnouci lidé odpírat od úst, protože bylo třeba plnit veliké dodávky. Nepomáhali úplatky. Syn mých hospodářů musel znovu na frontu. Za několik měsíců se vrátil domů zmrzačený, bez ruky. A kde zmizel jejich druhý syn, nikdy se nedověděli. Potom nadešla doba, kdy i u nás v kraji začali lidé obracet. Najednou si uvědomovali, že vojna skončí všelijak, jenom nedobře pro ty, kteří ještě i dnes měli plno řeči o zázračných zbraních. Těmi privůdce přemůže celý svět. I můj muž poslední dobou hodně poklesli, jednou večer se rozohnil nad zázračnosti o něch tajemných zbraní. Ale do jeho zmatených slov zazníval v noci z dálky temný řmot. Vzdálené dunění byla tichá, bezvětrná noc a z dálky bylo slyšet řhmění děl. Fronta se nezadržitelně sunula, a přibližovala k našemu domovu. Ale než dolehla těžce na naši dědinu, ještě jedna udalost zranila a zkrvavila mi srdce. To už bylo na sklonku zimy v posledních měsících války. Mému mužovi doručili stručnou, strohou úřední zprávu. Náš syn Jozifek byl pro dezerci na francouzských hranicích. Zastřelen. Doma byl zase právě na dovolené náš syn SS. Otec zdrceně četl těchto pár řádků, on k tomu nepromluvil slova. Ani muž neřekl nic. Sama jsem chudáčka, ubožáčka oplakala, sama jsem ho v duchu žehnala a objímala. Ty můj hloubku neviný. Za co tě zabili? Že jsi nechtěl zabíjet? Ty obečko moje. Och, jak ubohá je ta moje rozdvojená rodina. Když jsem tak válku proklínala, Johanek od SS se na mne osopil. Aby mne to zatraceně nemrzelo tak hanebně mluvit o Führerovi, o válce, kterou vede. Nevím, co ti mínil ten pyšný, zamračený můj syn, Několik nocí jsem ani usnout nemohla. Pořád jsem viděla to své nevinně zabité děcko. Jestli pak si aspoň v hodince smrti na mě vzpomněl. Jak jsem ho odprošovala za všecko. Za to, že jsem se mu nemohla kdysi věnovat tak, jak jsem chtěla. I za to, že nebylo v mé moci za něho zemřít. Věřte, kdyby to bylo možné, šla bych, a řekla bych, nechte žít toto mé dobré dítě, zapte raději mne. A tak bych aspoň trochu odčinila své provinění na výchově tohoto dítěte. Ale tak mohu jenom v noci plakat a nic víc. A nic víc. Uplynulo několik dnů a v naší dětině byl slavný pohřeb. Přivezli k nám pozůstatky mladíčkého vojáka, který padl za Hitlera a jeho loupežnou rozpínavost. Oh, jaký to byl pohřeb! A jací rodiče! Otec stal nad rakví se vztyčenou rukou, matka slzy neuronila. Ale kdyby jen to! Jeho otec dokonce prohlásil nad hrobem, že je hrdý na hrdinou smrt svého hrdiného syna a celou tuto hrdinskou řeč zakončilo hrdinské vzývání Heil Hitler. Potom ještě zahrála muzika a vojáček Ubožáček, který si asi své smrti tuze nepřál, byl pochován. Viděla jsem všecko, jen jedno jsem zaviděla těm rodičům. Že mohou k hrobu své nevinné ovečky, svého nevinného holoubka, jak ráda bych klesla na jeho hrob a vyplakala na něm všechny své slzy. Můj žal byl nezměrný, přála jsem si zemřít, ale nebylo nikdy tak zlé, aby nemohlo být ještě hůře. Syn našeho souseda nemohl stále dostat dovolenou. Snad tři roky nebyl doma. Soused si tehdy večer po pohřbu stěžoval mému muži. Věděla jsem, jak je to dobrý tatík a rozuměla se mu. Tehdy se náš soused podivoval tomu, že náš syn přichází tak často na dovolenou. Můj muž neměl tušení, že jejich hovoru u plotku zahrádky naslouchám. No to máš tak, jak jich tam v traku náš Johan Parus za flagně, dostane vždycky dva, tři dny orlabu. Utekla jsem po těch slovech za chalupu a snažila se něčeho očima zachytit, nač bych mohla v té chvíli myslit. Pro Boha není přece možné, že já, že právě já, která jsem kdysi nedala zahynout ani koťátku, jsem matkou mnohonásobného vraha. Tož proto tedy, můj synu, když jsi doma, piješ jen ty nejostřejší nápoje a tu nejsilnější kávu. Proto, och, můj synu, přehlušuješ své svědomí. A já jsem to tušila. Já jsem to vždycky tušila, že tě něco hrozného tíží. Ale nenadala jsem se, že by to mohlo být tak hrozné. O, teď už rozumím, proč mýváš vždycky tolik peněz. I tomu už rozumím, proč ti ve spaní škube každým svalem ve tváři. Ty prožíváš ve snu každý ten svůj zličin znovu a znovu. Ach jo, matka nešťastná, a ty můj synu, jak to jednou všechno zodpovíš? Neměla jsem se tenkrát za chalupou čeho zachytit. Úzký dvorek byl ponurý a temný. Bylo jen zamračené nebe nad hlavou a těžké, temné ticho kolem. Vyběla jsem ze dvorku na cestu, ale tíže v hlavě neubývalo. Ale byla tu blízko voda, řeka, hluboká voda pod mostem. Tichoučká, vábivá koňská kotlina. Motala jsem se uličkami a bloudila. Všude tma. Povinné zatemnění se přísně dodržovalo. Když se mraky protrhly, a vyšel měsíc. Teprve jsem si uvědomila, že nejsem u koňské kotliny. Stala jsem před chaloupkou oprýskanou a zuboženou. Před tou chaloupkou, která proti tomu všemu pekelnému dění ve světě připadá mi skromná, čistá jako krásný liliový květ. Pastušek mé nevypověditelně chudobné, ale tak drahé rodné hnízdo. Pastušek se vzpomínkami na všechny ty chuďasy, kteří tu kdysi žili, i se svými chybami a křehkostmi, ale se srdcem plným citu pro blížního. Jak vysoko stáli nad zločinností a běsněním a křivdou, nesmírnou křivdou. Dívala jsem se do zatemněných oken tiché chaloupky. Potom usedla na prach u dveří a snažila se myslet na to malé střapaté děvče u vody. Myslela jsem na tu bejatku jařabku, vždycky víc hladovou než nasycenou, víc polonahou než dostrojenou, ale tak šťastnou, spokojenou a klidnou. Och, kež bych její spokojené štěstí a skromnou radost mohla ještě jednou prožívat. Ano, tu v té chudobě a nuzotě, tu byl vlastně můj klidný domov. Kam? Ach, kam se to všechno podělo? V té noci jsem chaloupku obešla. Prošla se i po trávníku, který jsem kdysi i tím nejnemožnějším pometlem dovedla pořádně umest. A pak jsem usedla na své staré místečko u vody. Mraky na obloze rozehnal noční van. Měsíc se leskl jako tolárek, který mi kdysi darovala moje četka. Voda tiše ševelila. Nespočítala bych, kolik stříbrných šípů a pruhů na hladině řeky kmitalo a zrcadlilo, kouzlilo a čarovalo a dovršovalo tu nejnádhernější noc. Když vyschlé mé oči objaly všechnu tu krásu, najednou se zrosily. Jaká to byla úleva. Na břehu řeky seděla matka, která plakala tak, jak dosud ještě žádná jiná matka neplakala. Plakala nad sebou, nad svým dětstvím, nešťastným manželstvím, i nad těžkým mateřstvím, plakala nad synem, který sám byl zabit, že zabíjet nechtěl, ale ze všeho nejvíc plakala nad tím, který šel zabíjet dobrovolně. Matky, slyšte mě dobře, nechtějte nikdy válku. Neskočila jsem do koňské kotliny, nad ránem mi zahučela nad hlavou letadla. Odevzdaní jsem zůstala sedět na břehu zabijí mne, všechno se tak končí. Když přestali houkat sirény, vrátila jsem se domů. Přece se mi jen ulevilo. Krátce na to začaly u nás nálety, dotírali ve dne v noci, ale takový strach, jaký jsem viděla u mnohých, ještě před dvěma lety skálo pevně věřících v Hitlerovo vítězství jsem nikdy nepocitila a byly ty nálety někdy hrozné. Lidi zaháněli z polí domu, z domu do krytu, och, bylo to peklo. I třikrát za den hospodyně zatápěli a oběd nedovařili. Ale z toho všeho se zdálo, že válka už dlouho trvat nebude. Hitler byl se svým vítězstvím v koncích. Tež mi bylo podivné, že můj syn SS už delší čas nebyl nadovolené žije, nežije, nevěděla jsem. Ale jakoliv to zní krutě, nedojímalo mě to. Můj muž stále kontroloval na nádraží lístky, jeho matka a sestra už dávno měli jiný byt. Byly protivné a úlisné a chodili k nám často na návštěvu. Pomluvy, které o mě kdysi rády roztrušovaly, ustaly na dobro. Od návštěv je neodradilo ani to, že mluvím s nimi o tom, o čem musím. Stará s okatě bolestným nádechem v hlase často opakovala. Můj bože, za kým mám jít, jak ní za synem? A mladá dodala, a já za bratrem. Nechala jsem je přitom a na jejich protivné vzdechy ani slůvkem neodpovídala. Ostatně nikdy jsem přece nechtěla nějak narušovat příbuzenské svazky. Jste všichni podlí a ulisní, patříte k sobě, ale jak vám nepatřím, já ne. Myslela jsem si pokaždé, když jsem slyšela jejich pokrytecké povzdychování. S mužem se mluvila stále jen to nejnutnější. Ani on mi nikdy nic nevytýkal, nic nevyčítal. Ráno jsem navařila snídaní, uklidila byt a šla k mým starým hospodářům, kde bylo pro mne vždycky dost práce. Za výpomoc jsem nebrala peníze, mzdu jsem si vybírala v živobytí. Ale ani to živobytí nebylo pro mne tak důležité jako to, že při práci jsem zapomínala myslet na sebe, na svůj zármutek a žal. Večeru jsem se vracela domů, uvařila večeři a honem už zase prala, žehlila, látala. Jenom ne nečině sedět a přemýšlet. To bylo pro mě to nejhorší, než ta nejhorší robota. I náletům jsem přivykla. Když se všichni ukryvali, jak klidně pracovala dál. Když byly nálety v noci, vybízel mne muž, abych s ním šla do krytu. Nepůjdu, jdi sám, šel. Jednou večer, když jsem uklízela světnici, zavadila jsem o synu v kufřik. Byval vždycky uzamčený, ale posledně, když byl doma, ať už nedopatřením nebo snad spěchem, zapomněl jej zamknout. To jsem poznala, kufřík spadl na zem a otevřel se. Vypadlo z něho několik prázdných kelímků, odvoňavek, nějaké listiny, několik dopisů a menší kožené pouzdro. Byla jsem ráda, že muž nebyl doma, protože jsem chtěla vědět, co je v pouzdru. Peníze? Ne, ale něco, nad čím jsem zbledla a hrůzou. Ani slova z úst nevydala. Po bylo několik zlatých zubů, dva tenounké zlaté řetisky, zlatý prsten s lesklým očkem a několik prstenů snubních. Mrazilo mne hrůzou, zděšením i studenou vlnou opovržení. Tak i ty, můj synu, patříš k těm, kteří své oběti před smrti ještě okrádají Opakovala jsem si v nezměrném zoufalství. A s hlavou v dlaních opřena o stůl plakala zoufale a besels. Och, besl se plače těžce a bolestně. Pláč besels je to nejhroznější. Když jsem se přemohla a vzpamatovala, dala jsem kufr se vším, co v něm bylo zase na staré místo. Ale nespala jsem celou noc. V hlavě mi vířil rozhovor, který jsem jednou slyšela ve vlaku, když jsem ještě dojížděla na práci do chuchelné. Co to je ten koncentrák? Pro koho to je, ptala se jakasi starší robka. A cizí člověk, byl to Němec, z Říše stichle odpověděl. Koncentrák? Strašná hladomorná pro všechny národnosti, mein nein, Nutterlein, i pro nás, pro Němce, ale nejvíc v nich umírá Židů a Poláků. Pocítila jsem tehdy k tomu člověku hlubokou úctu, snad právě proto, že to byl jeden z těch Němců, který se za surovo svých soukmenovců styděl. Ve své choré hlavě jsem si vzpomněla i na další. Viděla jsem znovu před očima krásný pár mladých židovských manželů, jak se před násilným rozchodem loučí na nádraží tím nejposvátnějším polipkem, polipkem smrtelně vážným. A vzpomněla jsem také Michala, toho statečného prostého Poláka. Tak nějak jsme se políbili i my, když jsme se rozcházeli. Za krátký čas bylo už zřejmé, že i náš kraj pozná válku zblízka, že pozná, co je to fronta. Mnoho lidí v naší dětině dostávalo strach. Balili kufry a bezhlavě prchali před frontou. Ti, kteří neměli příčiny se obávat, důvěřivě zůstávali doma. I moji staří hospodáři zůstali, kaj tež učekáč. Co má přišť, Přijde, řekl tenkrát nějak teskným a bolestným hlasem svoje oblíbené rčení starý hospodář. Za několik dnů jsme byli ve frontovém pásu. Poznali jsme hrůzu toho, co je válka. Ale i tato hrůza a utrpení přešlo. Můj muž už dávno zapomněl na frajkor a jak obvykle dovedl se hned vpravit do nových poměrů. Okázale se hrnul k vojákům, kteří naši dědinu osvobozovali. Plítil se k Rusům, hlasitě vítal české vojáky. Asi uvěřili tomu jeho žvanění a jeho lichotkám. Přinášel domů plno jídla a kuřiva, a unaveným bojovníkům vymluvně dokazoval, že není větší nepravdivosti náš nacismus. Ne, neprozradím na tebe, že jsi byl ve frajkoru. Spíše padnu já, než bych viděla padnou tebe mou vinou. Ale jsi v mých očích ten nejmizernější pokrytec, řekla jsem mu tenkrát. Ruským vojákům, kteří se u nás chvíli zdržovali, jsem se nabídla, že jim za to jídlo budu prát prádlo. Přijali to rádi. A hřálo mne, když přicházeli ti usmolení chlapci, nestarší, než byli oba moji synečkové, a něžně mi říkali mamuško. Jak šťastná je každá matka oproti mně, která oplakávala své syny jen proto, že padli na válečném poli ale ty jsi nepadnul. Ty žiješ, ty snad i lidské spravedlnosti ujdeš, ale věř můj synu, neujdeš svému svědomí a to je těžší než smrt. A já to budu prožívat s tebou, protože jsi a budeš stále můj syn. Tak opět jsme byli občany Československa. No, dali nám svět 50 let pokoj, napadlo mne jednou večer, to už ani v našem kraji se nebudou rodit zrádcové. Dali nám svět 50 let pokoj. Brzy po osvobození naší dětiny skončila válka. Denně se vraceli zubožení uprchlíci do svých pobořených domovů. Všichni se najednou hlasitě přiznavali, ke jsme moravské národnosti. Ano, my jsme vždycky byli moravci, omlouvali se. To jenom ten, či onen nás sváděl k nerozvažnostem. Ten, či onen se pochopitelně domů už nevrátil. Věděl proč. Po vojně bylo za potřeby každé pilné ruky. Tak jsem se hned přihlásila na práci v blízkém statním statku. Pracuji tam už hezkou řadu let, jak jsem vždycky byla zvyklá. Svědomitě a pilně. Vím, že svůj zármutek ničím tak neutlumím a ničím si nevydobidu zapomenutí jako poctivou práci. A jsem už zase sama. Muž, tak jako mnoho jiných, brzy po skončení vajny utekl za hranice. Strachoval se, že kdy slyšel o lidových soudech, které projednávali případy několika frajkoráků, bál se i on, že prozradí se na něho Ledacos. Což jsem snad ani já o něm nevěděla. Náš manželský život byl stejně těžký a dusný. Jednou jsem se vrátila z práce domů, doma zamčeno. Klič mi přinesla sousedka. Muž při jeho svěřil, že musí nahonem něco vyřídit. Jen jsem vešla do stavení, ráze mi bylo všechno jasné. Mužova skříň otevřena, všechno z ní vyházeno, jeden oblek trochu prádla pryč. A také synův kufřík, který tam ve skříni ležel zdánlivě nepovšimnut, zapomenut. Bylo mi jasné, že my dva se už spolu nikdy nezhledáme a ulevilo se mi. Krátce po mužově odchodu jsem opustila nevlídný byt, kde mi všechno připomínalo můj bezutěšný manželský život. Pronajala jsem si malou světničku u řeky, mám odtud zase ten nádherný pohled na louky a vodu. Vím, že na všechno, co je za mnou, nikdy nezapomenu. Ale cítím v sobě dosti síly, neklesnu. Pracuji svědomitě, ne proto, abych si vydělala na svůj chleb zdejší, ale proto, že je mi svědomité práce potřeba. A v tom právě je všechna má spokojenost. Za halčivý život by mne ubil. Vím, o kolik krásných a ušlechtělých pocitů se lenožní lidé připravují. Když přijdu z práce, vždycky si ještě najdu chvilku, abych odskočila někomu ještě na malou výpomoc. A když večer otevřu okno, usednu k němu, zdá se mi, že vidím z něho půl světa. To ticho a klid nad řekou a loukami. Cítím, jak mne pronikají a tím jsem smířena s celým svým životem. A když vyjde měsíček, ten stříbrný tětčin tolárek, Vidím i svůj pastušek, jako na dlaní. Záhlednu z malé rybky, které nespí ani v noci, a i přes bílý hedvábný závoj vidím vzdálené lesy. Toto všechno je můj rodný kraj. Co vám mám ještě povědět? Přála bych si, kdybych to nevypravovala za sebe, ale za všechny ty bejatky a jejich děti. Za všechny, kolik jich na světě je, a všeli, kde ještě bude. A přála bych si, abyste pochopili, že celému světu přeji jen mír. Mír a nikdy válku. Na zelené ruce, Na zelené ruce,